Myslel jsem, že jsem už viděl všechno, ale netušil jsem, co uvidím v tomto těle. Při své práci se vždy řídím pravidlem být pečlivý a studovat každý orgán, každý centimetr těla. Stačí přehlédnutí a může vám uniknout něco zásadního pro pochopení příčiny smrti. Když mi uprostřed noci zavolal detektiv Mike Dallen, abych provedl pitvu tohoto těla, myslel jsem si, že to bude jen další zákrok. Ale šeredně jsem se mýlil. Majku, bylo opravdu nutné mě kvůli tomu budit uprostřed noci? Jsou 2 hodiny ráno, to tělo ti nikam neuteče. Řekl jsem mu, když jsme vcházeli do pitevny. Promiň, Jacku, ale je to šéfův rozkaz. Řekl a masíroval se přitom zátylek. Podíval jsem se na tělo ležící na stole. Muž, běloch, 30, plešatý, vysoký asi 1,90 m. Na jeho trupu jsem viděl několik čerstvých střelných ran. Nedokázal jsem přijít na to proč, ale něco mě při pohledu na ty rány znepokojovalo. Před pár hodinami ho postřeli 2 naši chlapy. Ale to ti řeknu později. Nejdůležitější teď je, abys prohlédl to tělo. Řekl mi Mike. Několik vteřin jsem zůstal zamyšleně stát. Vítr a déšť silně bušili do oken a světlo problikávalo kvůli sílící bouřce tam venku. Majku? No tak, cítím, že se děje něco divného. Nikdy bys mi nevolal takhle uprostřed noci. Co se děje? Zeptal jsem se. Zdálo se mi, že zaváhal. Hele, víš co, postarej se o to tělo. Možná to nic není, možná se jim to jenom zdálo. Povzdechl si. Kdyby si z něčeho všiml, nebo mě potřeboval, budu tady dole v hale. Cože? Ty se mnou nezůstaneš po celou dobu pitvy? Překvapeně jsem se zeptal. Víš, tohle je jen preventivní opatření. Šéf chce mít zprávu co nejdřív a já bych ti tady jenom zavázal. Řekl zatímco zíral na tělo. Byl jsem zmatený. Ale na pitevním stole leželo tělo. A já se musel pustit do práce. Osvětlení naštěstí prozatím zůstávalo stabilní. Oblékl jsem si vybavení a pustil se do práce. Nejdřív bylo potřeba z těla vypustit krev. Problém. Buď nezbyla ani kapka, nebo moje vybavení nefungovalo. Po kontrole jsem usoudil, že skutečně musel nějak vykrvácet a rozhodl jsem se provést řez na trupu, abych ho mohl kompletně zpracovat. Když jsem stál nad tělem se skalpelem v ruce, ucítil jsem něco zvláštního. Jako bych se chystal spáchat nějaký prohřešek. Nějakou chybu. Jako by na mě uvnitř toho těla něco čekalo. Vyčkávalo to a jakmile ho otevřu, už nikdy to nebudu moct vrátit. Když jsem zíral na mužovo břicho, zdálo se mi, že jsem zahledl, jak zamrkal. Okamžitě jsem se vytrhl z letargie a zadíval se mu do tváře. Teb mi najednou povyskočil. Co přede mnou skrýváš? Zašeptal jsem. Možná to bude znít divně, ale mluvit občas nahlas uvolňovalo napětí v místnosti, když jsem narazil na obzvlášť potlučené tělo. Ale tohle naopak vypadalo ve velmi dobrém stavu. Přesněji řečeno až příliš dobře. Když jsem se nad tím tak zamýšlel, barva těla byla podivně matná. A když jsem pozoroval barvu jeho kůže, přísahal bych, že jsem koutkem oka zahlédl, jak se jeho pohled obrátil ke mně. A když jsem se na něj otočil, okamžitě se vrátil na své místo. Znovu jsem zalapal po dechu a odtáhl se. Zhluboka jsem se nadechl. Bylo po půlnoci. Probudil jsem se po dlouhé dni v práci a neměl jsem ani čas na šálek kafe. To spolu s bouřkou a Mikeovým podivným chováním nejspíš přivádělo mou představivost na buben. No tak chlape, musíš se zpamatovat. Děláš to už příliš dlouho na to, abys teď začal věřit na nemrtvé. Ustoupil jsem před tělo a zvedl před sebe skalpel. Na vteřinu jsem zavřel oči a provedl řez ve tvaru písmene Y. Došel jsem až na konec jeho podbřišku a dokončil otevření těla pomocí potřebných nástrojů. Každá další vteřina mi připadala neskutečně dlouhá. Cítil jsem, že něco opravdu není v pořádku. A když jsem se podíval do jeho těla, pochopil jsem proč. Nic tam nebylo. Ne ve smyslu nic špatného. Ve smyslu, že ono bylo opravdu prázdné. Žárovka nad hlavou mi zablikala.
Co to do hajzlu je? Popadl jsem baterku a posvítil dovnitř. Přiblížil jsem se co nejblíž a svítil do všech stran. Nebylo tam vůbec nic. Žádné orgány. Dokonce ani stopa krve. Narovnal jsem se tedy a vyrazil z pitevny. Majku, tohle myslíš vážně? Je to nějaký blbý vtip? Překvapeně zalapal po dechu, když jsem na něj zařval. Pani, co se děje? No pojď se podívat dovnitř, co se děje. Následoval mě dovnitř a já rukou ukázal na tělo. Podíval se dovnitř toho muže a po tváři mu přeběhl nevýslovný strach. Vypadal dokonce, že je ztracený v myšlenkách, jako by hledal odpověď na otázku, kterou jsem já neznal. Na tváři se mu objevily kapky potu. Po chvíli ke mně zhlédl. Je mi to líto, víš, já... Neřekl jsem ti všechno. Přistoupil jsem k němu. No, teď je vážně skvělá doba na to, abys mi to vysvětlil. Co to do prdele znamená? Je to nějaký blbý vtip? Natáčíte tady skrytou kameru nebo co? Ne, není to vtip, Jacku. Poté se dlouze nadechl, aby se uklidnil. Nelhal jsem ti o zjevné příčině smrti. Dva naši chlapi ho zastřelili poté, co se je včera pokusil napadnout. Reagovali na telefonát Jenny, která vypadala, že je v naprosté panice. A taky mluvila o tom, že ji na kraji lesa pronásleduje nějaký muž nebo něco takového. Mike zíral na podlahu s poraženeckým výrazem ve tváři. Víš, ono se jim podařilo zasáhnout na místě, ale přijeli příliš pozdě. Už tu nebohou ženu rozpáral a všechno se z ní... Víš, hrabal se v ní. Hrabal se v ní holýma rukama, když ho našli. Pokusil se na ně zaútočit a oni zahájili palbu. Znovu se na mě podíval. Jde o to, že když přijeli záchranáři, hned viděli, že s tělem není něco v pořádku. Říkali, že měli pocit, jako by místo člověka zvedli figurínu. Tělo vypadalo dutě. A při tom posledním slově se znovu zadíval na ono tělo. Do prdele, Majku. Nemyslíš si, že by bylo vhodné mi příště o něčem takovém říct trochu dřív? Já ale nechtěl ovlivňovat pitvu. Konec konců taky mohli se mýlit, že jo? Mlčky jsem se podíval na tělo na pitevním stole. Rozhodně vyzařovalo něco umělého. Skoro jako by nebylo lidské. Počkej. Řekl jsem a náhle zíral na tělo, jako kdybych ho skutečně viděl poprvé. Chceš mi říct, že to tu věc někdo postřelil? Jo, zastřelili to. Otočil jsem hlavu k Mikeovi. Ta věc ale nekrvácí. Sám vidíš, že nemá žádné vnitřní orgány. Jak si někdo z vás vůbec může být jistý, že je to mrtvé? A pak se to stalo. Tělo na stole se začalo třást. Oba jsme byli jako omráčení. Když jsme sledovali, jak to tělo před našima očima ožívá. To prázdné tělo. Bez orgánů. Bez čehokoliv, co by ho mělo činit živým. O chvíli později se ta věc klidně narovnala a posadila se na pitevní stůl. Trup stále otevřený. Její oči padly na mě a pak na Majka. Světlo nad námi se rozblikalo. Umělým hlasem, zbavených jakýchkoliv emocí. To řeklo ta slova, na která nikdy nezapomenu. Moc vám dvěma děkuji. Teď už vím jistě, co v mém těle chybí. Ta věc vyskočila dopředu. A Mike se postavil přede mě. Neměl čas ani vytáhnout zbraň. Došlo k zápasu, který byl však pro Mikea předem prohraný. Ta věc byla neuvěřitelně silná a mrštná. Na rozdíl od toho, co naznačovala její prázdná schránka. Ani ne za minutu ležel Mike bezvládně na zemi. A jeho mrtvé oči těkaly mým směrem. Tělo se narovnalo a začalo se ke mně naklánět. Zavřel jsem oči a dal ruce před sebe, abych se chránil. Čekal jsem několik vteřin, které mi připadaly jako věčnost. A když jsem se konečně rozhodl je otevřít a čekal, že se s tou věcí setkám tváří v tvář, uvědomil jsem si, že jsem v místnosti sám. Mikeovo tělo zmizelo spolu s ním. A jediným důkazem toho, co se stalo, byla kaluž krve. Kapky se mi rozstřikly po tváři. Všiml jsem si, že okno je otevřené. Uteklo to spolu s Mikeovým tělem. Několik minut jsem tam tak stál a snažil se zpracovat, co se právě stalo.
Myslím, že je mou povinností vás varovat. Nevím, co se stalo. Nevím, co se děje. Ale ta věc je někde tam venku. A teď má všechno, co potřebuje. Aby vypadal stejně jako my. Pravdou je, že už to nezvládám. Posledních pár týdnů bylo nejtěžších v mém životě. Všechny ty příběhy, rozhovory, strašení. Všechny ty podivné věci, které se okolo mě dějí. Chci si jen trochu odpočinout. Pár dní. Pokaždé, když se podívám do temného koutu, vím, že tam někde jsou. Cítím, že mě něco pozoruje. Zírá na mě. Vyčkává. Už toho mám dost. Rozhodl jsem se, že na pár týdnů skončím s těmito příběhy. Skončil jsem tedy s rozhovory s lidmi o jejich paranormálních zážitcích a začal hledat něco, co vyloženě chtělo, abych to našel. A s každým krokem, kterým jsem se k tomu blížil, jsem cítil, že jsem blíž k jeho nalezení. Ani nevím, co to je, na to, jak to vypadá. Chtělo by to opravdu už odpočinek, ale byl jsem zavřený ve svém pokoji a tady si odpočinout prostě nešlo. Celou dobu uvězněný mezi čtyřmi šedými stěnami. I můj spánkový cyklus se stále zkracoval. Noční můry, které mě trápily, vidění pohybujících se věcí ve tmě, to člověku na klidu nepřidá. Byl jsem už tak unavený, že jsem nakonec jen seděl na židli a zíral do dálky. Zatímco mi hlava padala a já pořád střídavě usínal. Musel jsem prostě udělat něco, čím bych udržel svou mysl vzhůru. A jediné, co mě napadlo, byla věc, o které jsem nikdy předtím nepřemýšlel. Vydal jsem se do hospody, abych zapil svůj žal. Bylo už pozdě večer, když jsem tam dorazil. Cítil jsem, jak mě ovívá chladný podzimní vzduch. Jasné znamení, že zima už je skoro na dosah. Vešel jsem do hospody a uslyšel, jak zvonek u dveří oznamuje barmanovi, že přišel někdo nový. První, čeho jsem si všiml, byl zápach silného piva v kombinaci se starým tlejícím dřevem v hospodě. Nebyl to zrovna ideální zápach, ale čím déle v ní člověk popíval, tím víc si na něj zvykal. Alespoň, že tam bylo teplo. Další pobyt v chladu by mi nejspíš přivodil nemoc. Rozhlédl jsem se po hospodě. Uviděl jsem jen dva muže, kteří seděli dál od sebe. Vypadalo to, že si pití v hospodě vymysleli stejně jako já, protože se smutkem a zoufalstvím v očích hleděli na prázdné sklenice. Došel jsem k barmanovi, který zrovna umýval sklenice. Byl to silný a vysoký muž, který, jak se domnívám, už za svůj život zažil snad všechny útrapy. A teď vypadal jako bezcitný a lhostejný člověk. Požádal jsem ho o ten nejsilnější nápoj, který tam měl. Podíval se na mě a sešel pod bar, kde popadl neoznačenou láhev s průhlednou tekutinou. Nalil do sklenice a podal mi ji. Vonilo to, jako by to byl čistý alkohol. Šel jsem k jednomu ze stolů někde vzadu v hospodě a jen jsem si prohlížel, co mi to právě nalil. Napil jsem se a okamžitě jsem ucítil, jak mě to pálí v krku. Nevím, co to sakra bylo, ale bylo to velmi, velmi silné. Několikrát jsem si ještě usrkl, když se u mého stolu z ničeho nic objevil podivně vypadající muž. Zmateně jsem se na něj podíval. Toho muže jsem nikdy předtím neviděl. A přiznám se, že jsem ani neviděl nikoho přicházet do lokálu. Dokonce jsem ani neslyšel zvonek. Vypadal jako hodně mladý, ale zároveň i velmi starý. Měl prošedivělé vlasy, byl oblečený celý v bílém a mně bylo strašně divné, že jsem si tak nápadného muže nevšiml už dřív. Podíval jsem se na něj, ale on mi pohled neopětoval. Jen se podíval na svůj drink. Chvíli jsem si dokonce myslel, že mě jen kopíruje. Jen tam tak bezvládně stál, jako by zíral na své vlastní zoufalství. Pak se na mě najednou podíval a pozvedl skleničku. Na život, řekl s velmi silným ruským přízvukem. A na všechny plody, které nám může dát. Také jsem pozvedl sklenku a ze zdvořilosti se usmál. Dobrých pár minut na mě jen zíral a nic neříkal. Sklopil jsem tedy zrak a snažil se ho ignorovat. Pak si pořádně lokl svého silného nápoje a celou dobu na mě upíral své oči. Odkud jsi?
Zeptal se mě. Tady odněkud z okolí. Řekl jsem mu. Přikývl a stále mě pozoroval svýma chladnýma očima. A odkud jsi ty? Zeptal jsem se ho ve snaze být zdvořilý. Narodil jsem se v Rusku, ale dlouho jsem žil v ukrajinské Pripjati. Cože? Vyhrkl jsem. Ten název jsem odněkud znal. Když jsem ho slyšel nebo o tom četl, ale nemohl jsem si vzpomenout, co to bylo. Bylo tam hezky? Byla moje další otázka. Podíval se na mě zasněnýma očima, jako by přitom vzpomínal na lepší časy. Bývalo to tam hezké, řekl zatímco přemýšlel. Opravdu jsem se tam cítil jako doma. Znovu si pořádně lokl ze svého nápoje a přitom se zdálo, že přemýšlí o Pripjati. Jak se jmenuješ? Zeptal jsem se ho a snažil se udržet konverzaci s tímto podivným mužem. Jmenuji se Yuri. Moc mě těší, řekl s úsměvem. Rád tě poznávám, Yuri. Jmenuji se. Hle, podívej, nemusíš mi říkat svoje jméno. Jenom se tu dobře bavíme, co? Podíval jsem se na něj a věnoval mu křivý úsměv. Pak jsme oba začali zírat na své nápoje a dlouho jsme nic neříkali. A když už jsme u toho, čím se živíš? Zeptal jsem se, abych přerušil to trapné ticho mezi námi. Dlouho jsem pracoval v elektrárně. Prohlásil spokojeně, jako by na to byl velmi, velmi hrdý. V tu chvíli mi došlo, proč mi Pripjat zněla tak povědomně. Počkej, to myslíš vážně? Opravdu jsi pracoval v Černobylu? Zeptal jsem se. Znovu se pořádně napil a podíval se mi přímo do očí. Přesně tak. Pracoval jsem v Černobylu. Byl jsem opravdu překvapený a zmatený. Co pro boha dělal někdo jako on tady v hospodě? Musíš si ze mě dělat srandu. Bavíme se o tom Černobylu? Řekl jsem a nevěřil mu. Nemám důvod si z tebe dělat legraci. Vím jen o jednom Černobylu a to tam, kde jsem pracoval. Pak vytáhl něco bílého z kapsy. Velmi starou kartičku. Ukázal mi ji a tam visel, že je opravdu zaměstnancem Černobylu. Ne, že bych ji teda dokázal přečíst. Byla celá napsána rusky. Ale slovo Černobyl jsem si dokázal přeložit. A všechno ostatní vypadalo oficiálně. No a co děláš tady? Zeptal jsem se ho překvapeně. Zapijím svůj žal. Jako všichni ostatní. Zasmál jsem se a znovu napil. Jakou práci si přesně dělal v tom Černobylu? Pracoval jsem u reaktorového panelu. Musel jsem přihlížet, jestli je všechno v reaktorech stabilní. Podíval jsem se na něj. Viděl, že se ho chci na něco strašně moc zeptat. Rozšířili se mu oči, čímž mi dal najevo, že se na to klidně zeptat můžu. Byl jsi tam? Když se to všechno stalo? Váhavě jsem se zeptal. Da, řekl tiše, zatímco se znovu dlouze napil. Zdálo se, že ho to trápí. Nevěděl jsem, jestli se můžu ptát na další věci, anebo prostě jen ze slušnosti změnit téma. Nakonec jsem se rozhodl změnit téma z úcty k tomu, čím si pravděpodobně prošel. Ale on se ke mně začal přibližovat. Cítil jsem jeho dech. Byl cítit skoro jako kov. Na světě je jen pár lidí, kteří znají pravdivý příběh o Černobylu. Co ti myslíš? Černobyl nebyla žádná nehoda. Nevěřil jsem vlastním uším. O čem to sakra mluvil? Černobyl, že nebyla nehoda? Chtěl tím říct, že někdo úmyslně vyhodil do vzduchu jaderný reaktor? Yuri viděl zmatek v mojí tváři. Je pravda, co ti říkám. Černobyl nebyl nehoda. Někdo nebo něco záměrně sabotovalo reaktor a vybuchl. Jak o to můžeš vědět? Zeptal jsem se udiveně. Yuri se podíval na svou sklenici a kopl do sebe další velký doušek. Všechno to začalo pár dní před černobylskou katastrofou, řekl s vrázkami na čele. Probudil jsem se do další noční můry o tom, že mě něco pozoruje na konci mé postele. Říkalo mi to, abych utekl, nebo že zemřu. Způsobilo mi to, že jsem se potil jako prase v žitě. A velmi mě to znervozňovalo. Naštěstí
Mě moje žena dokázala zase uklidnit. Ty jsi měl ženu? Zeptal jsem se zvědavě. Da, měl jsem tu nejkrásnější ženu na světě. Byla plamenem, který mi zapaloval srdce a dával mi smysl žít. Měla zlé sny o tom, že jí něco sleduje. Celé dny mi říkala, že má pocit, že se stane něco strašného. Nikdy jsem mi to věřil. Ale někde jsem si myslel, že trochu přehání. Znovu se na mě podíval. A opět se o kus přiblížil. Když žena říká, že má špatný pocit, musíš jí věřit. Mají, jak se tomu říká, šestý smysl pro tyhle věci? Zasmál jsem se, když mi to říkal. Myslel jsem si, že je to další vtip, ale on to myslel smrtelně vážně. Je to pravda. Věděla, že něco není v pořádku. Pokaždé, když viděla mé spolupracovníky, vypadali, že mají strach. O tom mi říkala. A taky, že měla pravdu. Jeden z mých přátel pracoval v úzkém kontaktu s náčelníky štábu elektrárny. Řekl mi, že se obávají, aby se něco nestalo s reaktorem číslo 4. Říkal nějaké věci o tom, že se z jakéhosi nejasného důvodu porouchal. Reaktor se už několikrát stal nestabilním a oni potřebovali zabránit tomu, aby se to opakovalo. Mluvili o nějakém bezpečnostním testu. Proč nikomu neřekli, že je to nějak nefunkční? Yuri si pořádně lukl ze svého nápoje a já udělal to samé. Víš proč? Protože sovětské Rusko nerado slyší o neúspěších. Jen o úspěších. Chtěli si udržet práci, tak se to snažili opravit sami. Řekl Yuri a přitom zavrtil hlavou. To je smutné. Da, velmi smutné. Znovu jsem se napil. Tentokrát jsem svou sklenici dopil. Požádal jsem tedy Yurie, jestli by mohl počkat s vyprávěním, jen abych si mohl odskočit pro další skleničku. Šel jsem k barmanovi a požádal ho, jestli by mi mohl dát další drink. Tentokrát s menším množstvím alkoholu. Myslím, že jsi měl víc než dost. Řekl trochu naštvaně. Nechtěl mě obsloužit a já netušil proč. Necítil jsem se opilý. Možná jen trochu opilý, ale určitě ne opilý. Vrátil jsem se ke svému stolu, kde už na mě čekal Yuri. Jak to, že sebou nemáš pití? Zeptal se. Barman mě nechtěl obsloužit, řekl jsem zklamaně. Neboj se, v zábavě nepotřebuješ alkohol. Přikývl jsem a sedl si na stoličku. Netrpělivě jsem čekal na zbytek příběhu, který se mi chystal Yuri vyprávět. Nakonec jsem si všiml Jud, stejně jako moje žena, že se v Pripjati a poblíž elektrárny děje něco divného. Začal vyprávět. Lidé byli nervózní. Jakoby je něco pronásledovalo, ale nikdo o tom nemluvil. Bylo totiž normální mlčet, i když oběti podivných nehod bylo čím dál tím víc. Nehod? Da, nehody. Hodně lidí bylo zraněných nebo pohřešovaných. Jednou v noci jsem slyšel, jak někdo vykřikl ve své dlouhé chvíli s tím, že ho to pronásleduje. Toho člověka už jsme nikdy neviděli. Myslíš, že mu někdo pomohl? Nět. Všichni jsme si mysleli, že za těmi věcmi stojí KGB. Ale při zpětném pohledu ani ti cucaci nevěděli, co se děje. Ale to by nikdy nepřiznali. Yuri se znovu napil. Skoro to vypadalo, že jeho sklenice nekonečná. Vypil toho totiž už tolik. A nikdy si nešel k baru pro dolití. Pak se stal 25. duben 1986. Ten den si pamatuju jako nejpodivnější ze všech dnů. Večer jsem se probudil s podivnou a strašlivou noční můrou. Pronásledovala mě tma a šla mě pohltit. Jen říkala přitom s Bohem. Nemohl jsem o té noční můře moc přemýšlet, protože jsem se musel začít připravovat na noční směnu v elektrárně. Abych si před náročnou prací trochu odpočinul, vždycky jsem se procházel v malém parku nedaleko mého domova. Krajina tam byla krásná, ne jako v těch ošklivě vypadajících šedivých betonových obrech, ve kterých všichni ostatní žili. Už jsem byl s procházkou skoro hotový, dokud jsem nenarazil na další podivnou věc. Uviděl jsem totiž vdovu. Vdovu? Vdova, říkali jsme jí vdova, protože její manžel zabil její dvě malé děti.
a pak utekl, aby ho našli zavražděného někde v lese. Říkali, že ho zabilo nějaké zvíře, ale tomu muži zjevně ublížilo něco mnohem nebezpečnějšího. Jurij pozvedl sklenku na počest, ale nevěděl jsem, jestli za toho muže nebo za tu věc, co ho zabila. Vdova se potom všem zblaznila. Nevycházela z bytu a vždycky měla rozsvícené všechny světla, hlavně v noci. Ale ona tam jen stála se slzami v očích. Se slzami v očích pozorovala stromy. Zeptal jsem se jí tedy, co se děje. A ona řekla, že nechce, aby listy zčervenaly. Jurij znovu zavrtil hlavou. Myslel jsem, že se zase zblaznila. Vždyť je jaro, ne podzim. Všechny stromy byly plné života, ne mrtvé. Přesto na mě vdova působila, že věděla, že se něco stane. A přesně něco takového jsem viděl i já. Znovu si pořádně lokl bez jedného nápoje. Kůže už mu začínala trochu rudnout. Jako by měl vyrážku, anebo by byl na něco alergický. Po procházce jsem šel do elektrárny. Byl jsem součástí noční směny, která začínala ve 23.04. Po přípravě jsem vešel do dlouhé a mrtvé haly elektrárny, kde jsem uviděl muže, kterého jsem nikdy předtím neviděl. Skoro to vypadalo, jako by se skrýval ve stínu. Choval se a byl velmi klidný. To bylo velmi podezřelé. Přistoupil jsem k němu a zeptal se ho, co tam dělá. Podíval jsem se tomu muži do tváře a jediné, na co se zmohl, byl velmi zlověstný úsměv. Jeho vzhled byl nepřirozený. Jeho tvář mi připadala špatná, ale nevěděl jsem proč. V jeho očích se zračilo tolik nenavisti. Jako by mě chtěl na místě zabít. Nic mi neřekl. Podíval jsem se tedy na jeho jmenovku. Stalo na ní Atonement. Hned jsem věděl, že je to velký problém. Když jsem odcházel, doufal jsem, že najdu někoho, komu bych toho muže nahlásil. Když jsem se otočil, začal mluvit. Jeho hlas zněl, jako by k nepříteli promlouval sám Satan. Bylo to hrozné. Jediné, co ale řekl, bylo s Bohem. To byla ta chvíle, kdy jsem uviděl červené žilky v Jurijových očích. Byla to tvář někoho, kdo viděl ducha. Ptal jsem se několika lidí, jestli neznají muže jménem Atonement. Řekl Jurij opět těžkým ruským přízvukem. Ale nikdo o tom jménu nikdy neslyšel. Chtěl jsem o tom muži informovat bezpečnost, ale zavolal si mě Dětlov a požadoval, abych šel zpátky na své stanoviště. Už jsem měl zpoždění a on se zdal být z nějakého důvodu velmi nervózní. Řekl jsem Dětlovi, co se stalo, ale jeho to nezajímalo. Byl příliš zaneprázdněný vydáváním rozkazu všem ostatním. Bylo zvláštní vidět Dětlova na velinu. Byl to jeden ze tří vyšších manažerů Černobylu. Ti se tu skoro nikdy neukázali. Posadil jsem se vedle Akimova, který také vypadal velmi nervózně a bledě. Řekl mi, že čtvrtý reaktor se chová divně, jako by s ním někdo temperoval. No tak teď počkej. Vydrž. Ty jsi tam opravdu byl ten den, kdy Černobyl vybuchl? No. Černobyl ale nevybuchl. To byl jen reaktor 4. Ale dá. Byl jsem v Černobylu, když se to stalo. Řekl zatímco upíjel další velký doušek svého nápoje. Díval jsem se na něj s vytřeštěnýma očima. Mluvil jsem s člověkem, který přežil Černobyl, když tam pracoval v době havárie. Dětlov nám valil celé hodiny. Viděl jsem, jak se reaktor chová podivně každou minutu, která uplynula. Potřebovali jsme, aby se výkon opět zvýšil. Ale to se nestalo. Všichni jsme věděli, že se stane něco strašného. A to se taky nakonec stalo. Díval se mi přímo do očí, když se znovu přiblížil a já ucítil jeho nepříjemný dech. Reaktor 4. Reaktor typu RBMK je vyroben tak, aby vytvářel 3200 mW výkonu. Ale v konečné fázi měl výkon 30 000 mW. Celé to bylo tak nestabilní, že jsem Dětlova varoval, ale nebyl dost zkušený, aby o tom něco věděl. Akimo zmačkl tlačítko AZ5, aby reaktor přestal pracovat. A v tu chvíli jsem to uslyšel. Obrovský výbuch, jako by na nás zaútočili Američané.
Tou dobou už Jurij skoro křičel. Ale ta to nebylo. To vybuchl reaktor číslo 4. Ďatlo začal komandovat všechny kolem a obvinovat Akimova, že za to může on. Přikázal mi, abych se šel s dalšími lidmi podívat, jaké jsou tam škody. Cítil jsem, jak mi klesá srdce do bod, když mi to nařídil. Všichni jsme věděli, že to pro nás znamená smrt, kdyby reaktor skutečně vybuchl. Počkej, ale ty jsi nešel k reaktoru, že ne? Zeptal jsem se podezřívavě. Něco mi najednou vůbec nepřipadalo v pořádku. Jurijův obličej ještě více zrudl. Teď mi připadal skoro, jako by měl popáleniny. Na ruce měl známky puchýřů a z nosu mu vytekala malá kapka krve. První, čeho jsem si všiml, byla silná chuť kovu. Začal Jurij a ignoroval mou otázku. Moji kolegové to ochutnali také. Viděl jsem na jejich tvářích, že to není dobré znamení. Procházeli jsme dlouhými chodbami a stoupali po několika schodech. Bylo jasné, že došlo k velkému výbuchu, který zničil velkou část budovy. Všude ležely trosky a vypadalo to, že budova se za chvíli zboří. Přesto jsme se s kolegy odvažili k reaktoru, i když se nám všem udělalo špatně. Jurij, co se ti to děje s obličejem? Zeptal jsem se, když jsem viděl, že ještě více zrudl. A po celém těle se mu objevily jasné známky popálenin. Jeho bílé oblečení vykazovaly známky červené krve. Ta mu teď vytékala i z těla. Bylo to jen o jednu halu dál, ale ta radiace byla tak silná. Víš, že neutrony vycházející z uranu tě zasáhly jako střely, téměř rychlosti světla. Zabíjejí naše orgány, buňky. Zabijí to všechno. Jak teda můžeš být ještě naživu? Šli jsme ještě blíž k reaktoru. Věděli jsme, že reaktor je pryč. Jádro bylo obnažené. Ale museli jsme to vidět najisto, aby jsme to ohlasili. Moji kolegové, přátelé, kamarádi, padali jeden po druhém, jak jsme se blížili. Vzduch kolem nás se zkresl kvůli vysoké úrovni radiace. Věděl jsem, že umírám přímo tam, jak se mi rozmazávalo vidění a nohy mě už nedokázaly udržet na nohou. V tu chvíli jsem uviděl, jak něco vychází z reaktorové haly. V tu chvíli jsem uviděl Aton Meta, jak se s velkým úsměvem na tváři dívá, jak umíráme. Pak začal kráčet směrem ke mně. Nebyl to člověk. Z očí mu teď odkapávala krev. Bylo to něco z pekla. Bytost, která byla číré zlo, stál přede mnou. Usmíval se s očima plnýma nenávisti. Skoro se mě dotkl, ale světla zhasla. A já už nikdy nespatřil denní světlo. Zděšeně jsem se podíval na Jurije. Jeho tvář se téměř roztekala. Jeho kůže byla pryč. Vypadal příšerně. Z úst mi nevyšla žádná slova. Jen skřípavý zvuk strachu. Jurij si naposledy pořádně lokl pití. A pak mě chytil za ruku. Svou strašlivě popálenou dlaní. Vezmi si to ode mě. Zlu neutečeš. Vždycky si tě najde. Jako většina dospívajících kluků jsem věřil, že jsem vlk a ne ovce. A jako většina dospívajících kluků jsem se mýlil. Byl jsem do značné míry ovečka. Konkrétně ovečka Daniela Loumena. Daniel Loumen byl nejvíc cool kluk ve škole. Pohledný, okouzlující a bez námahy inteligentní. Tolik jsem toužil být jako on. Ale stejně jako všichni ostatní, jsem mohl jen doufat v občasný drobek jeho pozornosti. Nebyl jsem nějak hloupé dítě a ve škole mi to často šlo, ale stydím se přiznat, že největší hrdost, kterou jsem kdy cítil, byl den, kdy jsem Daniela rozesmál. Už si ani nepamatuju, o jaký vtip šlo, ale smála se tehdy celá třída a jak kvůli tomu zůstal po škole. Až do toho odpoledne jsem si neuvědomoval, že to upoutalo Danielovu pozornost.
Byli jsme v šatnách, převlíkali se na tělocvik, když ke mně z ničeho nic přišel zezadu a praštil mě do ramene. Dneska ráno to bylo skvělé, Simone. Ušklíbl se. To si zabil. Zíral jsem na ní s otevřenou pusou. Neuměl jsem ani promluvit. Nejlepší, čeho jsem za chvíli dosáhl, bylo koktavé. Díky. Nadzvedl obočí a pak pokračoval. Ty bys měl být komik. Když jsem zjistil, jaký na něj udělal dojem můj vtip, rozhodl se se mnou podělit o jakési tajemství. Rozhodl se kolem, aby se ujistil, že se nikdo nedívá. A pak se mírně otočil na stranu a vyhrnul si košily. Podívej se na tohle, řekl a usmál se. Na hrudníku měl tetování. Červený orel s širokými křídly. Z jehož drápů kapala krev. Teď si uvědomuji, jak obrovské to bylo klišé. Ale tehdy to byla ta nejúžasnější a nejkrásnější věc, jakou jsem kdy viděl. Odkud to máš? Vydechl jsem na něj. A jak? Jak jsi to dokázal? Vždyť ti přece musí být 18, aby ses mohl tetovat, ne? Daniel pokrčil rameny. Udělal to můj bratranec Martin. Je to skvělý umělec. Stáhl si košili a zastrčil si ji do kalhot. Dostal jsem to jako předčasný dárek k narozeninám. Zasmál se přitom. O 2 roky dřív. Nabídl mi okouzující úsměv a mrknutí. Nikomu to neříkej, jo? Nechci Martina dostat do problému. Nadšeně jsem přikývl. Poprvé v životě jsem si připadal jako člen exkluzivního klubu. Jako jeden z mála lidí, kteří věděli něco důvěrně soukromého. Upřímně řečeno, to byl v podstatě celý můj vztah s Danielem. Poté se mnou mluvil už jen zřídka. A myslím, že jsem ho už nikdy nerozesmál. Ale na tom nezáleželo. Ten okamžik v šatně, ten případ jeho důvěry, jsem si pamatoval navždy. A pohled na to tetování. Bože, o tom tetování se mi snad i zdálo. Nekonečně dlouho jsem si ho obkresloval a přál si, aby bylo taky na mé kůži. Jestli to bylo samotným vzorem nebo mým spojením s tím klukem, který ho měl, to se asi nedozvím. Ale chtěl jsem ho. Potřeboval jsem ho. Díval jsem se na sebe do zrcadla a měl jsem pocit, že nevypadám úplně. Protože moje kůže byla nepoznamenaná a nudná. S matnou skvrnou na hrudním koši, kde měl být červený orel. Tak jsem se tedy rozhodl, že si ho také pořídím. A byl jsem si jistý, že s tím nemůžu čekat 2 roky. Prozkoumal jsem snad všechny tetovací fóra a zeptal se, jestli někdo neví o umělci, který by byl trochu flexibilní, co se týče věku svých klientů. Snažil jsem se být samozřejmě co nejjemnější a své otázky jsem formuloval spíš jako obecnou zvědavost, než jako skutečné hledání. Ale asi jsem byl dost neopatrný. Můžu tě seznámit s Jackem? Někdo mi napsal zprávu. Udělá to. Pod tím bylo telefonní číslo. Nic víc. Číslo bylo na pevnou linku. Nebyl to mobil. Druhý den jsem na něj přece jen zkusil zavolat. Srdce mi bušilo, když to zvonilo. A já se přistihl, že doufám, že to třeba někdo nezvedne. Pak se ozvalo cvaknutí. Nazdar. To slovo bylo táhle, téměř sarkastické. A hlas byl vysoký, trochu ukňouraný. Pokusil jsem se promluvit a místo toho jsem si odkašlal. Pak se mi podařilo ze sebe konečně dostat nějaká ta slova. Ahoj. Říkali mi, že děláš tetování? No jo. Zněla odpověď. To teda dělám, chlape. Chtěl bys jedno? Předpokládal jsem tedy, že mluvím skutečně s Jackem. Zněl docela nadšeně a poněkud povýšeně, jako starší žena nabízející dítěti sladkost. Jo, řekl jsem. Chci červeného orla. Jack mě přerušil. Hele, dobrý, podrobnosti mi můžeš říct, až sem dorazíš. Můžeš zítra? Přikývl jsem mu mobilu. Pak jsem si uvědomil, že je to hloupost, že mě nevidí. A tak jsem se jen zmohl na slabé. Ano. Výborný. Jack vykřikl. Doprděl se sem zítra přesně v 7 hodin. Dal mi adresu kdesi ve městě. Nebyla to úplně ta část města, kde bych se chtěl vydat sám. A co myslel tím doprděl se tady? A já to tetování strašně chtěl. Věřil jsem, že díky němu budu strašně cool. Jenom když ho budu mít. A tak jsem druhý den večer šel za Jackem. Když jsem dorazil, slunce už dávno zapadlo. A mou cestu teď jen osvětlovala blikající oranžová pouliční světla.
Adresa se nacházela v malém průmyslovém areálu, krčícím se mezi malými ušmodlanými podniky, opravnami a dalšími jednotkami neurčitého účelu. Kolem postávala hrstka mužů v ošuntělém nadměrném oblečení. Vypadali podivně a měli docela chladný výraz. Snažil jsem se oblíct tak, abych nebyl vůbec nápadný. Džíny, mikina, ale stejně jsem vyčníval jako bolavý palec. Proběhl jsem kolem nich a nehleděl jim přitom do očí. Nakonec jsem našel místo, které jsem hledal. Dveře byly zamčené a protože tahle konkrétní budova neměla okna, nemohl jsem vidět dovnitř. Zaklepal jsem a čekal. Srdce mi bušilo a bolestně jsem si uvědomoval, že mě sledují ti chlapy. Nikdo neodpovídal. A tak jsem zaklepal znovu. V hlavě se mi začalo rodit nepříjemné podezření. Byl to všechno jenom žert? Nebo hůř? Mohla to být léčka? Pro boha. Chtěli mě tihle chlapi nějak přepadnout? Zrovna jsem se chystal utéct, když jsem uslyšel kroky zevnitř. A najednou se ozval zámek. Zadržel jsem dech. A pak se dveře otevřely. Nejdřív jsem vůbec nic nerozeznal. Na druhé straně byla tma jako v pytli. A pak se přede mnou vynořila bledá tvář. Čau. Jack stál přede mnou. Měl dlouhý hubený obličej s podivně vypoulenýma očima. Nažloutlou kůži a řidké vlasy. Byl vysoký, ale trup měl podivně kulatý, s povislými cecky a nafouklým břichem. Měl na sobě černé monterky a bílou zástěru, do které si otíral prsty zatímco na mě zíral. Otevřel jsem pusu, abych promluvil, ale nedostal jsem k tomu příležitost. Jo, ty seš ten mladý kluk, co chtěl to tetování. No samozřejmě tak, pojď dál chlape, pojď. Ustoupil stranou a mávl rukou směrem k temnému interiéru. Vůbec se mi nechtělo dovnitř, ale zjistil jsem, že mě nohy nesou dopředu. Jako by jim bylo jedno, co chce zbytek mého těla. Jack za mnou zavřel dveře a já si najednou uvědomil nepříjemný zápach. Možná to bylo bělidlo smíchané s něčím masitým. Nedokázal bych říct, jestli to pochází z budovy nebo od Jacka samotného. Následoval jsem ho jako v tranzu, když mě vedl do místnosti stranou vstupní chodby. Byla překvapivě jasně osvětlená, plná skříní a police zatížené lahvami. Uprostřed místnosti stálo černé křeslo, které vypadalo jako tmavá verze něčeho, co se dá vidět u zubaře. Jack přitom mával směrem ke křeslu. Posadil jsem se a on si sedl na stoličku vedle mě. Tak, mladý Simone, co pro tebe můžu udělat? Sáhl jsem třesoucí se rukou do kapsy a vytáhl kus papíru, na který jsem si načetl návrh Danielova tetování. Podal jsem ho Jackovi. Chtěl bych tohle, prosím. Jack si ho prohlédl. Na jeho obtloustlých hrtech se objevil znepokojivý úsměv. A jeho oči byly podivně bezvýrazné. Jak nádherné, vykřikl. Ale tohle není originál. Že ne? Měl jsem v úmyslu mu zalhat. Jenže tahle otázka mě zaskočila a pravda vyklouzla ven. Ne. Ne, není já. Jen jsem to okopíroval od jednoho kluka ze školy. Jack se zachichotal. Což byl velmi nepříjemný zvuk. sladký. Sladký Daniel, že jo? Udiveně jsem se posadil zpříma. Ty znáš Daniela? No samozřejmě. To já mu tohle vytetoval. Takže mi Daniel lhal, když říkal, že mu tohle udělal jeho bratranec. Snažil jsem si představit si, jak přišel na tohle místo. A jak sedí místo mě v tomhle křesle. Zároveň mě to však potěšilo. Pokud Jack opravdu udělal Danielovi tetování, pak jsem mohl očekávat, že to moje bude vypadat úplně stejně. Vyhnul jsem si tričko a přitiskl si ruku na hrudník. Chtěl bych to tetování sem, prosím. Jack zvedl hlavu a zadíval se na mou odhalenou kůži. Ústa měl mírně pootevřená, oči vytřeštěné, ale tvář bizarně nehybnou. Výraz byl jaksi nečitelný. Pak se jen usmál a podíval se na mě. Samozřejmě, to nebude problém. Lehl jsem si na židli a mírně se posunul na bok, když Jack vstal a pohyboval se po místnosti. Sbíral z polic věci, i když jsem nevěděl úplně jaké. Nechal jsem oči loudit, cítil jsem se nervózní, ale taky vzrušený. Někde za mnou se ozvalo cinkání lahví. Víš, že to trochu bolí, že jo?
Zeptal se Jack. Odpověděl jsem, že ano. No dobře, dobře. Zachichotal se. Dáš si něco na bolest? Chtěl jsem se zeptat, co tím myslel, když mě napadly dvě věci. První byla ta, že jsem v místnosti neviděl nic, co by vypadalo jako tetovací strojek. A druhá, jak sakra Jack znal moje jméno, aniž bych mu ho řekl. A pak Jack rychle přistoupil vedle křesla a přitiskl mi na obličej masku, která mi zakryla ústa a nos. Bránil jsem se, ale on mě bez potíží přidržel a sklonil se, aby se mi podíval do očí. Klid, klid, dostaneš, pro co jsi přišel. Když jsem upadl do bezvědomí, ještě k tomu dodal, a já se postarám, aby ses dostal domů v pořádku. Zachichotal se. Většinou. O několik hodin později jsem se konečně probral k vědomí. Vzpomněl jsem si na horečnaté sny, o příšerných zvucích, řezání, možná i křiku. Hrozný obraz Jacka, jak stojí nade mnou. Na tváři má krev, zatímco žvíká bledý kousek něčeho. Díval se mi přitom do očí. Jeho zorničky byly v jasné místnosti neskutečně velké. Ležel jsem ve své posteli, ve svém pokoji. Zoufale jsem se snažil vzpomenout, jak jsem se sem dostal. Ale nemohl jsem. Za oknem se rozednívalo a hodiny na mém nočním stolku oznamovaly, že je ráno. Ještě pár hodin předtím, než musím být ve škole. Zvedl jsem se na nohy, hlava mi třeštila a konečně jsem se došoural k zrcadlu. Bolelo mě celé tělo, ale ostrou bolest v boku bylo potřeba okamžitě vyšetřit. Třesoucíma se rukama jsem si nadzvedl tričko a podíval se na svá žebra. Bylo to tam. Tetování rudého orla s širokými křídly. Z jehož drápů kapala krev. Bylo tam. Ať se to může zdát povrchní, pohled na něj mě tak moc potěšil, že jsem z mysli vymazal zmatené události předchozí noci. Stál jsem tam. Obdivoval své nové tetování. A v tu chvíli si připadal už víc jako muž než jako kluk. Ale když jsem si toho nádherného ptáka prohlížel blíž, něco mi na něm nesedělo. Víte, četl jsem, že nové tetování nevypadá zpočátku nejlíp, ale tohle vypadalo opravdu divně. Spíš než samotný vzor bylo divné na okrajích. Zvednuté a jaksi syrové. Ale co já vím, nikdy předtím jsem tetování neměl. Jak jsem mohl poznat, jak mají vlastně vypadat, když jsou nová? Šel jsem do koupelny a jemně jsem si místo očistil. Dotýkat se ho bylo utrpení. Ale byl jsem příliš zrušený, než aby mi to vadilo. Muselo to vypadat co nejlíp, abych to mohl ukázat Danilovi. Určitě ho to potěší. Po snídani jsem se vydal do školy. Měl jsem co dělat, abych to neukázal kamarádům. Každému, s kým jsem mluvil. Ale šetřil jsem si to pro své tetovací dvojče. Zrušením se mi tajil dech. Ale on tam ten den nebyl. Vyptával jsem se, jak jen to šlo, ale zdálo se, že nikdo neví, kde je. Na konci dne jsem se plahočil domů a snažil se, aby se mé zklamání nezměnilo v slzy. Co na tom ale záleží, že to dneska neviděl. Daniel přijde zítra nebo příští týden a já mu to tetování pak můžu přece ukázat. Musel jsem jen chvíli počkat, ale on nepřišel ani příští den a ani pozítří. V sobotu ráno jsem přišel dolů na snídani a jakmile jsem prošel dveřmi do kuchyně, věděl jsem, že je něco špatně. Máma pokládala telefon a byla trochu bledá v obličeji. Když jsem vešel, podívala se na mě se slzami v očích. Co pak se stalo? Zeptal jsem se. Přiběhla ke mně a pevně mě objela. Její ruce se mi přitiskly na bok a já jsem málem vykřikl bolestí a odstrčil jí. Otřela si přitom oči. Simone, někdo z tvé třídy. Zabili ho. Přejel mi mráz po zádech. V žaludku jsem najednou ucítil chuť žluče, strašnou nevyhnutelnost. Kdo to byl? Zeptal jsem se, i když jsem si byl jistý, že už to vím. Daniel Lumen. Nejspíš pak řekla ještě další věci. Ale já je neslyšel. Šel jsem rovnou do svého pokoje, promrzlý šokem. Nemluvil jsem, nejedl jsem. Matka se tvářila soucitně, ale trochu zmateně. Později řekla, že si to neuvědomila,
že jsme si byli oba dva tak blízci. Vyšlo najevo, že jeho tělo bylo nalezeno v průmyslové zóně. Příčina smrti tehdy nebyla jasná, ale došlo ke značné ztrátě krve z velké rány na boku. Předpokládalo se, že šlo o nějaké podivné rituální zmrzačení. Stál jsem před zrcadlem a díval se na to, co bylo po několik slavných dní mou pýchou a radostí. Bylo mi zle. Teď, když jsem se na to podíval zblízka, jsem viděl drobné stehy, které držely mé milované tetování. Viděl jsem, že je vyvýšené v místě, kde Danielova kůže vystupovala k té mé. Přemožený nevolností a hrůzou jsem se pod něj snažil dostat prsty, ignorujíc přitom muka, abych se ho pokusil ze sebe strhnout. Ale nic to nebylo platné. Naše těla už se slívala dohromady. To je nemožné. Moje tělo by něco takového mělo odmítnout, ale místo toho se to do mě vplétalo, jako by to byla jen rána, která je potřeba zahojit. Po dalších třech dnech by nikdo nepoznal, že tetování někdy patřilo někomu jinému. Po pár dnech, když vyšetřování trochu utichlo, jsem se vrátil na Jackovu adresu. Nebyl jsem úplně překvapený, když jsem viděl, že budova je téměř úplně pryč. Zčernalá, ohořelá a opuštěná. Chtěl jsem o Jackovi říct policii, ale myslíte, že by mi věřili? Mé divoké historce o tom, jak jsem se ocitl s tetováním Daniela Lowmana na těle? Já myslím, že ne. Ale hlavně se bojím, že to tetování někdo uvidí a skončí s palčivou touhou po něm jako já. Že si Jacka najdou a budou chtít jeho přesnou kopii. A on si pak jen přijde pro mě a předá své tetování červeného orla dalšímu zákazníkovi. Můžeš mi už konečně vysvětlit, kam tu jedeme? Zvýšil hlas detektiv Walter Schmidt na svého kolegu detektiva Ricka Bronsona. Walter měl plné právo se zlobit, protože ho jeho kolega donutil nastoupit k němu do auta a jet na údajné místo činu uprostřed noci. Všechno ti vysvětlím, Walter. Jen nech zapracovat všechny mé momentální myšlenky. Odpověděl Walterovi jeho kolega, který se křečovitě držel volantu. Nechtěl jsem na tebe takhle vyjet, Ricku. Kort, když vím, že máš v háji pumpu. Opáčil Walter a Rick pokračoval. To je v pohodě. Se srdcem jsem už na tom lépe. Asi bych ti měl říct, o co jde a kam to vlastně jedeme. Znáš Dolfa Simonce? Začal Rick. Jasně, to je ten tvůj kámoš. Chodíte spolu každou neděli na šipky a kulečník, ne? Do takového toho hnusného pajzlu v Ravensbourne. Jakže se to tam jmenuje? U Zlaté slepice? Zavzpomínal Walter. Ano, správně. No a tomuhle Dolfu Simonsovi patří velká část lunaparku tady v Greyville. No, včera večer byl tenhle Dolph Simons obviněn z šestinásobné vraždy. Řekl detektiv za volantem a odmlčel se. Po krátké chvíli ticha pokračoval v dialogu Walter. Cože? Vždyť on mi vždycky přišel jako totálně vyrovnaný a obětavý člověk. Co se stalo? Po tomto dotazu vybídl Rick Walter, aby vyndal z přihrádky auta složku s fotkami a otevřel ji. Walter vytřeštil oči, když složku otevřel a vytáhl z ní tři fotky. Na všech fotkách byl vyfocen dětský kolotoč. Kolotoč měl 16 sedaček, které byly ve tvaru koní, autíček, slonů a labutí. Uprostřed kolotoče čněla velká socha pestrobarevného a usmívajícího se klauna. Na jedné z fotografií si Walter všiml, že na většině sedaček byl jakýsi zelenorudý hnící mech. Avšak zbytek kolotoče se zdal perfektně čistý. Na poslední fotografii si Walter všiml, že kolem kolotoče byla na zemi obrovská červená kaluž. Za ta léta, kdy pracoval jako detektiv, už moc dobře věděl, co je to za tekutinu. Byla to krev. Zhlédl tady k Rickovi a začal se ho vyptávat. Počítám, že tohle je asi kolotoč Dolfa Simonce. Ano. Dolf na okrsku vypověděl, že se v jeho sekci v lunaparku objevil v noci. Přesně před dvěma dny. Odpověděl druhý detektiv. Jak jako objevil? Zeptal se udivně Walter. Dolf vypověděl, že se tam zčista jasna objevil přes noc. Nikdo nevěděl nic o tom, že by jim měli přivézt nový kolotoč. Kort v noci, když je zavřeno.
Prostě se tam prý zhmotnil jako nějaký duch. Pokračoval Rick. Jasně, duch kolotoče. Co bylo dál? Tázal se nadále rozmrzelý Walter. Nebylo na něm žádné označení a nikdo v Luna Parku o něm nic nevěděl. I tak se ale Dolph řekl, že ho zprovozní a vyzkouší. Když ho zapojil do elektřiny, tak se údajně normálně rozsvítil a rozjel. No a odteď to bude asi trochu divné, Voltre. Dolph Simons chtěl udělat zkušební jízdu. A tak vybral 6 zaměstnanců Luna Parku, aby si na kolotoč sedli. On ho zvenku spustil a začala hrát hudba. Dolph nám řekl, že prý i hned jak se kolotoč rozjel, tak všichni, kteří na něm seděli, stuhli. Upadli do katatonického stavu. Vůbec nevnímali okolí a jen tupě zírali před sebe. A usmívali se. Dolphovi to bylo divné. A tak na ně zkoušel mluvit. To ale vůbec nezabíralo a jeho zaměstnanci nereagovali. Pokusil se tedy kolotoč zastavit. Vypnul ho, ale on se prý točil dál a hudba stále hrála. Dokonce ho prý i vypnul z elektriky. Ale na kolotoč to nemělo žádný účinek. Prostě se i bez napájení točil dál. Dolph začal panikařit, protože prý údajně viděl, jak se po chvíli na jeho zaměstnancích, kteří seděli na tom démonickém stroji, trhá oblečení a po chvíli i jejich vlastní kůže. Stále však jen seděli a tupě a apaticky zírali před sebe, s úsměvem na tváři. Dolph tedy vyskočil na kolotoč a pokusil se své lidi sundat ze sedačky násilím. Teď přijde ta nejdivnější část. Údajně mu totiž těla nešla oddělit od sedaček, jako by byla přilepena nějakým neuvěřitelně kvalitním lepidlem. Dolph prý z ničeho nic ucítil cukrovou vatu a leknutím sebou trhl, když k němu promluvila obří socha klauna, která byla v samém středu kolotoče. Ta mu řekla, ať se také posadí na sedačku a užije si nejlepší jízdu svého života. On v tu chvíli pocítil obrovskou touhu si sednout a tak se vydal k volné sedačce. Naštěstí se prý ale z klaunova omámení dostal. Zrovna když se chtěl posadit, protože si všiml, jak jeho podřízení, kteří sdíleli tuto jízdu, zaživa hnijí a postupně se rozpouštějí v kaši, která se vsakovala do mechu na sedačkách a zabarvovala ho do ruda. Dolph se skočil z rozjetého kolotoče a rozplácal se o tvrdou zem. Když vstal, začal křičet o pomoc, protože se mu naskytl příšerný pohled. Jeho zaměstnanci již prý byli rozpuštěni v masovou kaši, která mizela v mechu a spod kolotoče začala po litrech vytékat krev. Když bylo všech 6 lidí rozpuštěno a pozřeno, tak se kolotoč zastavil a vypnul. Dolph běžel okamžitě zavolat policii, ale ti mu samozřejmě jako jedinému svědkovi nevěřili a ještě ho ve finále zadrželi. Mluvil jsem s ním ve vazební celé, kde mi všechno tohle řekl a chtěl po mně, abych dolů na parku zajel, abych tam zajel a zničil tu krvelačnou mašinu. Ukončil Rick své vyprávění. To snad nemyslíš vážně. Simons musel být snad svetovaný, ne? Zeptal se Walter svého kolegy po tom, co mu řekl. Dělali mu všechny testy a byl naprosto čistý. A vím, že se nezbláznil. Vím, že ty lidi nezabil, na to znám Dolfa až moc dobře. Chci jenom vidět ten kolotoč dřív, než vyjde slunce. A všude se tam bude potulovat hromada mladých, snaživých hejsků s odznakem, kteří akorát tak dokážou zničit všechny stopy. A chci, abys mi s tím pomohl, řekl Rick. Během pár minut, kdy oba postarší muži mlčeli, dojeli ke Gravelskému Luna Parku, kde zaparkovali a vydali se dovnitř. Luna Park byl naprosto uzavřený a obehnaný policejní páskou. U vstupu stáli 2 řadoví strážníci, kteří však oba detektivy vpustili dovnitř, když jim ukázali své odznaky. To myslíš vážně, že tam jdeš pro něco, co očistí Simonce? Zeptal se opatrně Walter Schmidt svého kolegy, kterému sotva stačil. Já nevím, doufám v to. Dolph je můj přítel a já ho nehodlám nechat ve štychu. Podívej, jsme na místě. Zasýpal potichu Rick. Před oběma muži se tečel barevný dětský kolotoč, který byl zjevně vypnutý. Rick a Walter se zahleděli na zem. Na zemi byla spousta litrů zaschlé krve,
Rick z ničeho nic prudce vyrazil ke stroji. Co to vyvádíš, Ricku? Vyjekl na něj Walter. Chci si vzít jen kousek toho divného mechu ze sedaček. Ještě dnes ho dám na analýzu. Odpověděl Rick Bronson a zastavil se u kolotoče. Vyndal z kapsy kabátu železné pouzdro a vytáhl z něj malý skalpel. Pomalu a opatrně začal odřezávat kus mechu ze sedačky ve tvaru koně. Z ničeho nic se však kolotoč rozsvítil a začala hrát veselá hudba. Voltrovi to nedávalo smysl. Ten kolotoč vypadal, že není napojený na elektřinu. Stroj se začal točit a detektiv Rick Bronson se v ten okamžik zhroutil k zemi. Sýpal a držel se za hrudník. Vypadalo to, že jeho srdce přece jenom nebylo tak silné, jak tvrdil. A tak se k němu Walter rozběhl. Zaklekl vedle něj a křičel. Neboj se, Ricku, já hned volám ambulanci. Vyštěkl Walter a začal v panice hledat po kapsách mobilní telefon. Walter, pane bože, smiluj se nad námi. Slyšíš ho taky? Řekl skoro neslyšně detektiv, který nyní ležel na zakrvácené zemi a prstem ukazoval na sochu klauna, který stál uprostřed točícího se kolotoče. Walter se na něj zadíval a do nosu ho praštila vábivá vůně cukrové vaty. Byl najednou naprosto klidný, když i na něj klaun promluvil. Ahoj, Walter! Nechceš se projet? Dnes je to pro hodné kluky zdarma. A ty jsi přece tak hodný kluk. Jen si sedni a užij si nejlepší jízdu svého života. Lákal ho klaun na atrakci. Rick Bronson se začal modlit a Walter Schmidt, který byl v jakémsi příjemném tranzu, vyskočil na jedoucí kolotoč a posadil se. Vybral si sedačku se slonem. Bylo to jeho oblíbené zvíře. Díval se mlčky před sebe, když se mu začalo rozpadat oblečení a cítil, jak se mu všude po těle začala trhat a rozpadat kůže. Do očí mu tekla krev, ale on se usmíval. Užíval si nejlepší jízdu svého života. Na úvod bych rád řekl, že Peter tedy byl závislý na heroinu. Na vysoké škole jsme byli přáteli a zůstali jsme jimi i poté, co jsem dostudoval. Všimněte si, že jsem řekl já. On toho totiž nechal po 2 letech, kdy školu sotva stíhal. Poté, co jsem se odstěhoval z kolejí do malého bytu, jsem se s Peterem už tolik nevídal. Občas jsme si zavolali online, ale celkově to bylo období, kdy jsem neměl tolik času. A on jak by smet. Tou dobou totiž žil v drogách. Známý flákač a narkoman. Jednou večer mi zavolal. Než jsem stačil hovor vzít, poslal mi zprávu. Davide, chlape, musíme si spolu promluvit. A to byla ta chvíle, kdy mi řekl o domu bez konce. To jméno ten dům dostal proto, že se tam nikdy nikdo nedostal k poslednímu východu. Pravidla byla jednoduchá a klišovitá. Dojdi do poslední místnosti budovy a vyhraj $500. Bylo tam celkem 9 místností. Dům se nacházel za městem, zhruba 4 kilometry od mého domu. Peter se o to zjevně pokusil a nevyhrál. Byl závislý na heroinu a kdo ví na čem ještě, takže jsem si myslel, že za to mohly drogy. Ale on tvrdil, že je tam něco nadpřirozeného. Nevěřil jsem mu. Řekl jsem mu, že to příští večer prověřím. A tak jsem taky udělal. A kamaráde, $500? To neroste na stromě. Když jsem dorazil na místo, okamžitě jsem se na tom domě všiml něčeho divného. Nebo spíš, jak to popsat? Cítil jsem něco divného. Takové to, když někde přijdete nebo něco vidíte a bezdůvodně vám začne běhat mráz po zádech. Šel jsem směrem k budově a pocit znepokojení jen sílil. Otevřel jsem vchodové dveře. Srdce mi tou dobou bušilo jako o závod. Nechal jsem se nést úlevným povzdechem. Místnost vypadala jako normální hotelová hala, vyzdobená na Halloween. V místě, kde měl být pracovník, stála cedule. Do pokoje číslo 1 tudy. Následuje dalších 8. Dojdi na konec a vyhraješ. Zasmál jsem se a zamířil k prvním dveřím. První místnost teda byla celkem k smíchu. Výzdoba připomínala spíš halloweenskou uličku v Kauflandu, doplněnou o duchy z prostěradel a animatronické zombie, které staticky verčely, když jsem prošel kolem.
Na druhém konci byl východ. To jsem se teda vydedukoval, protože to byly jediné dveře kromě těch, do kterých jsem vstoupil. Prosmíkl jsem se falešnými pavučinami a zamířil do druhé místnosti. Když jsem otevřel dveře číslo 2, přivítala mě mlha. Místnost byla rozhodně technologicky na vyšší úrovni. Nejenže tady byl mlhový stroj, ale ze stropu visel netopír a dokonce letal v kruhu. Naprosto děsivé. Zdálo se, že někde v místnosti taky mají ve smyčce puštěný halloweenský soundtrack, který by člověk našel v obchodě za 99 centů. Neviděl jsem, kde mají umístěné stereo, ale hádal jsem, že to je puštěné na smyčku. Překročil jsem několik vyspaných krys a s nadutým hrudníkem jsem vešel do další místnosti. Když jsem sáhl po klice, srdce mi kleslo skoro až do kolen. Nechtěl jsem ty dveře otevřít. Pocit strachu mě zasáhl tak silně, že jsem skoro až nedokázal myslet. Po několika vyděšených chvílích jsem přece jen došel racionálního myšlení. Setřásl jsem ze sebe ty hloupé myšlenky a vkročil do další místnosti. V pokoji číslo 3 se teprve začaly dít věci. Navenek to vypadalo jako normální pokoj. Uprostřed dřevem obložené podlahy stála židle. Jediná lampa v rohu špatně osvětlovala prostor a vrhala na podlahu a stěny několik stínů. To byl ten problém. Ty stíny. V množném čísle. S výjimkou stínu židle tady byly i další. Sotva jsem vešel do dveří. Už jsem se cítil vyděšený. V tu chvíli jsem taky věděl, že tady už něco není v pořádku. Ani jsem nepřemýšlel, jak jsem se automaticky snažil otevřít dveře, kterými jsem přišel. Najednou byly zamčené z druhé strany. To mě vyvedlo značně z míry. Zamykal jsem je snad, když jsem vstupoval dál? To není možné. Slyšel bych něco takového a určitě bych o tom věděl. Museli být na nějaký mechanický zámek. Byl jsem příliš vyděšený, než abych nad tím dál přemýšlel. Otočil jsem se zpátky do pokoje a stíny byly pryč. Stín křesla ale zůstal. Ostatní zmizely. Pomalu jsem se vydal do místnosti. Jako dítě jsem mýval halucinace, takže jsem stíny odepsal jako výplod svojí fantazie. Když jsem prošel do poloviny místnosti, začal jsem se cítit o něco líp. Při svých krocích jsem se podíval dolů. A pak jsem to uviděl. Nebo spíš... neviděl. Můj stín v místnosti se mnou nebyl. Co to jako bylo? Bez dalšího přemýšlení jsem začal běžet. Běžel jsem co nejrychleji k druhým dveřím a bez přemýšlení se vrhl do další místnosti. Čtvrtá místnost byla možná nejznepokojivější. Když jsem za sebou zavřel dveře, zdálo se, že všechno světlo v místnosti je jaksi pohlceno a vráceno zpět do předchozí místnosti. Stál jsem tam obklopený tmou. Nemohl jsem se ani pohnout. Víte, tmy se nebojím. Nikdy jsem se nebál, ale byl jsem vyděšený. Veškerý zrak mě opustil. Držel jsem si ruku před obličejem, abych věděl, co dělám. Ale nebylo to nic platné. Ta temnota, co tam byla, se nedá popsat. Nic jsem neslyšel. Ve skutečnosti, když jste ve zvukotěsné místnosti, pořád alespoň máte slyšet, jak dýcháte. Tím aspoň víte, že ještě žijete. Já neslyšel vůbec nic. Po několika okamžicích jsem se začal potácet vpřed. A jediné, co jsem v tu chvíli cítil, bylo mé rychle tlukoucí srdce. V dohledu nebyly žádné dveře. Tentokrát jsem si ani nebyl jistý, jestli tam někde nějaké jsou. Ticho pak přerušilo tiché hučení. Ucítil jsem něco za sebou. Divoce jsem se otočil. Ale sotva jsem se viděl na nos. Věděl jsem ale, že tam něco se mnou je. Bez ohledu na to, jaká byla tma, jsem věděl, že tam něco je. Hučení bylo stále hlasitější a blížilo se. Zdálo se, že mě to celé obklopuje, ale věděl jsem, že to, co ten hluk způsobuje, je přede mnou. Udělal jsem krok zpět. Takový strach jsem ještě nikdy neměl. Opravdový strach, který nedokážu popsat. Ani jsem se nebál, že tam v tu chvíli umřu. Bál jsem se toho, co může přijít. Bál jsem se toho, co ta věc chystá. Pak na vteřinu zablikala světla a já to uviděl. Nebo jsem to neviděl? Nic tam totiž nebylo. Místnost se opět ponořila do tmy. A hučení se změnilo v divný jekot. Vykřikl jsem na protest. Ten zatracený zvuk jsem nemohl slyšet už ani minutu. Rozběhl jsem se dozadu, pryč od toho hluku. A hmátl po klice od dveří.
Otočil jsem se a spadl do pokoje číslo 5. Než vám popíšu pokoj číslo 5, musíte něco pochopit. Nejsem drogově závislý. Z minulosti nemám žádné zkušenosti s drogami a s žádným druhem psychózy. S výjimkou halucinací z dětství, o kterých jsem se teda už zmínil dříve. A to bylo jen tehdy, když jsem byl opravdu unavený nebo jsem se právě probouzel. Do domu bez konce jsem vstoupil s čistou hlavou. Po pádu z předchozího pokoje jsem se na pokoj číslo 5 díval zezadu. Hleděl jsem přitom jaksi ze stropu. To, co jsem viděl, mě nevyděsilo. Prostě mě to jen překvapilo. V místnosti rostly stromy a tyčely se mi nad hlavou. Stropy v této místnosti byly vyšší než v ostatních, což ve mně vyvolávalo dojem, že se nacházím uprostřed domu. Vstal jsem z podlahy, oprášil se a rozhlídl se okolo sebe. Rozhodně to byla ta největší místnost ze všech. Z místa, kde jsem byl, jsem ani neviděl na dveře. Různé křoviny a stromy mi museli bránit ve výhledu na východ. Až do této chvíle jsem si myslel, že místnosti budou čím dál tím děsivější. Ale tohle, to byl oproti té minulé místnosti ráj. Taky jsem předpokládal, že ať už bylo v pokoji číslo 4 cokoliv, zůstalo to tam. Neuvěřitelně jsem se mýlil. Jak jsem se dostával hlouběji do místnosti, začal jsem slyšet to, co by člověk slyšel, kdyby byl v lese. Zvuky různých brouků, občas zacvrlikání ptáků. Zdálo se to být mou jedinou společností v této místnosti. To mě možná trápilo i nejvíc. Slyšel jsem brouky a jiná zvířata, ale nic jsem neviděl. Začal jsem přemýšlet, jak je tenhle dům vůbec velký. Zvenku, když jsem přišel k němu poprvé, tak to vypadalo jako obyčejný dům. A rozhodně ne tak velký, jak se zdál teď. Víte, on rozhodně byl velký, ale tohle byl skoro celý les. Koruny stromů mi zakrývaly výhled na strop, nebo jak to popsat, ale stejně jsem neviděl žádné stěny. Jediný způsob, jak jsem poznal, že jsem stále uvnitř, byl ten, že podlaha odpovídala ostatním místnostem. Standardní tmavé dřevěné obložení. Šel jsem dál a doufal, že další strom, který se minul, odhalí dveře. Po několika okamžicích chůze jsem ale ucítil, jak mi na ruku sedl komár. Setřásl jsem ho a pokračoval v cestě. O vteřinu později mi na různých místech přistálo asi 10 dalších. Cítil jsem, jak mi lezou po rukou. Cítil jsem, jak hledají cestu k mému obličeji. Divoce jsem sebou mrskal, abych je všechny sundal. Ale oni se plazili dál. Podíval jsem se dolů a vydal za sebe tlumený výkřik. Popravdě řečeno spíš kňučení. Neviděl jsem ani jednoho brouka. Nebyl na mě ani jeden, ale cítil jsem, jak se po mně plazí. Slyšel jsem, jak mi lítají kolem obličeje a bodejí mě do kůže. Ale nikoho jsem do háje neviděl. Padl jsem na zem a začal se divoce válet. Byl jsem zoufalý. Já nesnáším brouky. Zvlášť ty, které jsem ani neviděl a nemohl se jich dotknout. Tihle brouci se mě ale dotknout mohli a byli všude. Začal jsem se plazit. Neměl jsem ponětí kam. Vchod nebyl nikde v dohledu a ještě jsem ani neviděl východ. Takže jsem se prostě plazil a kůže se mi kroutila přítomnosti těch přízračných brouků. Po hodinách, které mi připadaly jako dny, jsem konečně otevřel dveře. Moje tělo už tou dobou bylo tak vyčerpané, jak jsem se plazil a snažil se vypořádat s tím, co na mě stále bylo. Udělal jsem několik vratkých kroků a cestou se chytal každého stromu, aby mi byl oporou. Najednou jsem to uslyšel znovu. Bylo to jen pár metrů ode mě, když jsem to uslyšel. To tiché hučení z dřívejška. Přicházelo to z vedlejší místnosti. A bylo to hlubší. Skoro jsem to až cítil ve svém těle. Jako když stojíš na koncertě vedle zesilovače. Pocit brouků na mě zeslábl. Jak vzučení z vedlejší místnosti sílilo. Když jsem položil ruce na kliku, brouci úplně zmizeli. Ale stejně jsem se nedokázal přinutit otočit klikou. Věděl jsem, že kdybych ji pustil, brouci by se vrátili a já bych se v žádném případě nedostal zpátky do pokoje číslo 4. Jen jsem tam tak stál, hlavou přitisknutou ke dveřím, označený číslem 6 a ruku třesoucí se kliku. Hučení bylo tak hlasité, že jsem neslyšel ani sám sebe, jak přemýšlím. Nemohl jsem dělat nic jiného, než jít dál. Pokoj číslo 6. To bylo peklo. Zavřel jsem za sebou dveře.
Oči jsem měl přivřené a v uších mi zvonilo. Obklopovalo mě to nepříjemné hučení. Jakmile dveře zapadly na své místo, hukot zmizel. Překvapeně jsem otevřel oči a dveře, které jsem držel, byly pryč. Byla tam jen zeď. Šokovaně jsem se rozhlédl okolo sebe. Místnost byla totožná s místností číslo 3. Stejné křeslo a lampa, ale tentokrát se správným množstvím stínů. Jediný rozdíl byl v tom, že tu nebyly žádné východové dveře a ty, kterými jsem přišel, byly pryč. Jak jsem řekl, předtím jsem neměl žádné problémy, co se týče duševní nestability, ale v tu chvíli jsem propadl něčemu, o čem vím, že to bylo šílenství. Nekřičel jsem, nevydával jsem ze sebe ani hlásku. Pomalu jsem procházel místností, zkoušel jsem se dotýkat zdí. Byla tvrdá, ale věděl jsem, že někde za ní musí být dveře. Prostě jsem věděl, že tam někde jsou. Škrábal jsem na místo, kde by mohla být klika. Zběsile jsem oběma rukama drápal na zeď. Nechty se mi odřevo opilovaly až na kůži. Tiše jsem padl na kolena. Jediný zvuk v místnosti byl neustále škrábání na zeď. Věděl jsem, že tam někde jsou. Dveře tam určitě byly, věděl jsem, že tam jsou. Věděl jsem, že kdybych se dostal přes tuhle zeď. Jsi v pořádku? Vyskočil jsem ze země a jediným pohybem se otočil. Opřel jsem se o zeď za sebou a uviděl, co ke mně promlouvá. Dodnes lituji, že jsem se vůbec otočil. Byla ta malá holčička. Měla na sobě bílé šaty, které jí sahaly až ke kotníkům. Měla dlouhé světlé vlasy do půly zad, bílou pleť a modré oči. Byla to ta nejděsivější věc, kterou jsem kdy viděl. A vím, že v mém životě už nic nebude tak zneklidňující jako to, co jsem na ní viděl. Při pohledu jsem totiž viděl ještě něco jiného. Tam, kde jsem stál, jsem viděl něco, co vypadalo jako mužské tělo. Byl nahý od hlavy až k patě, ale jeho hlava nebyla lidská a prsty na nohou byly jen kopyta. Nebyl to ďábel, ale v tu chvíli klidně mohl být. Postava měla hlavu berana a čenich vlka. Působilo to děsivě a bylo to jako synonymum pro tu malou holčičku přede mnou. Nedokážu to popsat, ale viděl jsem je ve stejnou chvíli. Sdíleli stejné místo v místnosti, ale bylo to, jako bych se na ně díval na dvě oddělené dimenze. Když jsem uviděl onu dívku, viděl jsem i její podobu. A když jsem viděl její podobu, viděl jsem tu malou dívku. Strachem jsem nemohl ani mluvit. Skoro jsem přestával i vidět. Moje mysl se bouřila proti tomu, co jsem se pokoušel zpracovat. Už jsem se v životě bál, ale nikdy jsem se nebál víc, než když jsem byl uvězněný ve čtvrté místnosti. Ale to bylo před místností číslo 6. Jen jsem tam tak stál a zíral na to, co ke mně promlouvalo. Nebyl tam žádný výhod. Byl jsem tady s tím uvězněný. Pak to promluvilo znovu. Davide, měl jsi poslechnout. Když to promluvilo, slova zněla jako té malé holčičky, ale v mojí hlavě byl ještě jeden hlas. Razil si cestu mou myslí. Nedokážu to popsat. Žádný zvuk se mimo její hlas totiž v místnosti neozýval. Ten hlas mi jen v duchu stále dokola opakoval tu větu. A já s ní souhlasil. Neviděl jsem, co tu vlastně dělám. Propadal jsem šílenství. Přesto jsem nedokázal otrhnout oči od toho, co bylo přede mnou. Klekl jsem si na podlahu. Myslel jsem, že jsem v tu chvíli omdlel, ale místnost by mě nenechala. Chtěl jsem, aby to skončilo. Ležel jsem na boku, oči jsem měl doširoka otevřené a postava na mě zírala dolů. Po podlaze přede mnou se najednou plazla jedna skrys. Dům si se mnou jen hrál. Ale z nějakého důvodu mě pohled na tu krysu vytrhl z myšlenek, ať už mířili kamkoliv. A já se znovu rozhlédl po místnosti. Chtěl jsem odtamtud vypadnout. Byl jsem odhodlaný dostat se z toho domu. Žít a už nikdy se na tohle místo nevrátit. Věděl jsem, že tahle místnost je peklo. Ale nebyl jsem připravený se v ní zabydlet. Nejdřív se pohnuli jen oči. Pátral jsem po stěnách a hledal jakýkoliv otvor. Místnost nebyla ani tak velká, takže netrvalo příliš dlouho, než jsem ji celou zanalyzoval. Démon se mi stále posmíval. Jeho hlas cílil, zatímco postava zůstávala zakořeněná na místě. Položil jsem ruce na podlahu. Zvedl se na všechny čtyři
a otočil se, abych si prohlédl stěnu za sebou. Pak jsem uviděl něco, čemu jsem ani nemohl uvěřit. Postava stála přímo za mými zády, šeptala mi v mé mysli, že jsem sem neměl chodit. Cítil jsem její dech na zátylku, ale odmítal jsem se otočit. V tu chvíli jsem se všiml čehosi na zdi. Byl to malý důlek. Přímo před mýma očima jsem uviděl velkou sedmičku, kterou jsem bezmyšlenkovitě vyril do zdi. Věděl jsem, co to je. Pokoj 7 byl hned za tou stěnou, kde byl před chvílí pokoj číslo 5. Nevím, jak jsem to dokázal. Možná to bylo jen tím mým rozpoložením, ale vytvořil jsem si průchod. Věděl jsem, co udělat. Ve svém šílenství jsem do zdi vyril to, co jsem potřeboval nejvíc. Východ do další místnosti. Sedmý pokoj byl na dosah ruky. Věděl jsem, že démon stojí přímo za mnou, ale z nějakého důvodu se mě nemohl dotknout. Zavřel jsem oči a obě ruce položil na velkou sedmičku před sebou. Zatlačil jsem. Tlačil jsem, jak nejsilněji jsem mohl. Démon mi přitom křičel do ucha. Říkal, že nikdy neodejdu. Říkal, že tohle je můj konec. Ale já to nemám v plánu zabalit. Nebudu tam s ním žít v pokoji číslo 6. Na tohle nejsem připravený. Tlačil jsem a křičel z plných plic. Věděl jsem, že tu stěnu protlačím. Zavřel jsem oči. Vykřikl a démon byl pryč. Najednou se okolo mě rozhostilo opět ticho. Pomalu jsem se otočil. A místnost mě přivítala taková, jaká byla, když jsem do ní poprvé vstoupil. Jen židle a lampa. Nemohl jsem tomu ani uvěřit. Otočil jsem se zpátky k sedmičce a mírně odskočil. To, co jsem uviděl, byly dveře. Nebyly to ty, které jsem vydrápal, ale obyčejné dveře s velkou sedmičkou. Celé tělo se mi otřáslo. Chvíli mi trvalo, než jsem otočil klikou. Něco mi říkalo, že jsem tady nemohl zůstat. Nemohl jsem. Ale tohle byl pokoj číslo 6. Nedokázal jsem si ani představit, co mě čeká v tom sedmém. Musel jsem tam stát možná hodinu a jen zírat na ono sedmičku. Nakonec jsem s hlubokým nádechem otočil klikou a otevřel dveře do pokoje číslo 7. Klopítl jsem dveřmi, vyčerpaný, fyzicky slabý. Dveře se za mnou zavřely a já si uvědomil, kde jsem. Byl jsem venku. Ne v pokoji číslo 5, ale skutečně venku. Oči mě začaly štípat, chtělo se mi brečet. Konečně jsem byl z toho pekla venku. Nezajímala mě ani ona slíbená odměna. Otočil jsem se a uviděl, že dveře, kterými jsem právě prošel, jsou vchodem. Šel jsem k autu a jel domů. Přitom jsem si v hlavě přehrával, jak bude příjemné si dát sprchu. Když jsem zastavil u svého domu, cítil jsem se pořád nesvůj. Radost z odchodu z toho domu vyprchala a v žaludku se mi pomalu hromadil nepříjemný pocit. Pokusil jsem se ty myšlenky setřást a zamířil ke vchodovým dveřím. Vešel jsem dovnitř a okamžitě se vydal nahoru do svého pokoje. Tam na posteli ležel můj kocour. Byl to první živý tvor, kterého jsem tu noc viděl. Natáhl jsem se, abych ho pohladil. V tu chvíli zasyčel a škrábl mě. Šokovaně jsem ucukl, protože tohle nikdy neudělal. To je jedno, seš jen starý kocourek. Skočil jsem do sprchy a připravil se na noc, kterou jsem očekával jako bezesnou. Po sprše jsem šel do kuchyně, abych si připravil něco k jídlu. Když jsem šel po schodech dolů, zabočil jsem do obýváku a uviděl jsem něco, co se mi navždy vryje do paměti. Moji rodiče leželi na zemi. Nazí a celý od krve. Byli zohavení téměř k nepoznání. Jejich končetiny byly oddělené a položené vedle jejich těl a hlavy byly položené na hrudi čelem ke mně. Nejznepokojivější ale byl jejich výraz. Usmívali se, jako by byli rádi, že mě vidí. V tu chvíli jsem se pogrcal. Byl jsem z toho úplně rozhozený. No a pak jsem to uviděl. Dveře, které v obýváku nikdy předtím nebyly. Dveře s velkou načváranou osmičkou. Bylo to napsané krví. Musel jsem být pořád v tom domě. Stál jsem sice ve svém pokoji, ve svém vlastním domě, ale pořád jsem byl v pokoji číslo 7. Tváře mých rodičů se rozšířily ještě víc, když jsem se to uvědomil. Nebyli to mý rodiče. Nemohli, ale vypadali přesně jako oni.
Dveře označené osmičkou byly na druhé straně místnosti. Za zohavenými těly přede mnou. Věděl jsem, že musím jít dál. Ale v tu chvíli jsem to vzdal. Usměvavé tváře se mi drhaly do mysli. Uzemnili mě tam, kde jsem stál. Znovu jsem se pozvracel a málem se zhroutil. Pak se hučení vrátilo. Bylo hlasitější než kdy dřív. Naplnilo můj dům a otřásalo jeho stěnami. Hučení mě donutilo jít. Začal jsem pomalu kráčet a přibližoval se ke dveřím a k tělům. Sotva jsem stál na nohou, natož abych chodil. A čím jsem byl blíž k rodičům, tím více má mysl plnila temnými představami. Stále se na mě usmívali. Jejich oči mě celou tu dobu sledovali. Byl jsem teď mezi jejich těly, pár metrů od dveří. Najednou se jejich ruce pohnuly. Trápali se po podlaze přímo ke mně. Zaplavila mě čirá hrůza. A já šel rychleji. Doufal, že na mě ty tváře nepromluví. Tiše jsem se modlil, aby se hlasy neschodovaly s hlasy mých rodičů. Začali otevírat ústa. A jejich ruce se ocitly jen pár centimetrů od mých nohou. V návalu zoufalství jsem se vrhl ke dveřím. Rozhodil je do kořán a zabouchl za sebou. Pokoj číslo 8. Stál jsem tam. Úplně vyřízený. O tom, co jsem právě zažil, jsem věděl, že už snad není nic, co by mi tenhle zasraný dům mohl předhodit. Možná tak už jen pekelný oheň. Kdo ví, třeba i na ten už bych byl připravený. Jak už to tak ale bývá, schopnosti domu jsem podcenil. V pokoji číslo 8 se bohužel dělí věci ještě znepokojivější, děsivější a nevýslovnější. Stále mám problém uvěřit tomu, co jsem v pokoji číslo 8 viděl. Místnost byla opět kopií pokojů číslo 3 a 6, ale na obvykle prázdné židli seděl muž. Po několika vteřinách nedůvěry moje mysl konečně přijala fakt, že muž sedící na židli jsem já. Ne někdo, kdo vypadal jako já. Byl jsem to já. David Williams. Přistoupil jsem blíž. Musel jsem si sám sebe prohlédnout, i když jsem si tím byl už tou dobou jistý. Podíval se na mě a já si všiml, že má v očích slzy. Prosím, prosím, nedělejte to. Prosím, neubližujte mi. Cože? Zeptal jsem se. Kdo jsi? Já ti neublížím. Ale ano, jsi... Teď už zlikal. Chystáš se mi ublížit a já nechci, abys mi ubližoval. Židle se najednou začala houpat sem a tam. Vypadalo to vlastně dost pateticky. Zvlášť, když jsem to byl já. Identický ve všech ohledech. Poslyš, řekni mi, kdo jsi? Byl jsem jen pár metrů od svého dvojníka. Byl to zatím ten nejzvláštnější zážitek. Stát tam a mluvit sám se sebou. Nebál jsem se, ale věděl jsem, něco mi říkalo, že brzy budu. Proč jsi? Ublížíš mi. Ublížíš mi. Ublížíš mi, jestli odejdeš, tak ublížíš mi. Řekl. Proč to říkáš? Prostě se uklidni, ano? Zkusíme to nějak vyřešit. A pak jsem to uviděl. Sedící David měl na sobě stejné oblečení jako já. Až na malou červenou nášivku na košeli. S vyšitým číslem 9. Ublížíš mi. Ublížíš mi, já to vím. Ublížíš mi, prosím, nedělej to. Ale ty mi ublížíš, já to vím. Mé oči se nespustily z toho malého čísla na hrudi. Věděl jsem přesně, co to je. Prvních pár dveří bylo jasných a jednoduchých. Ale po chvíli se dům stal trochu důmyslnější. Sedmička byla vyškrábaná do zdi. Ale mýma vlastníma rukama. Osmička byla vyznačená krví mých rodičů. Ale devítka. Tohle číslo bylo na člověku. Na živé osobě. A co hůř? Bylo to na osobě, která vypadala přesně jako já. Davide? Musel jsem se zeptat. Ano. Chceš mi ublížit, viď? Chceš mi ublížit? Dál zlíkal a kolébal se na židli. Odpověděl jsem Davidovi. Byl to já, až na ten hlas. Ale ta devítka. Několik minut jsem chodil kolem, zatímco on zlikal v křesle. Pokoj neměl dveře a podobně jako v pokoji číslo 6 i dveře, kterými jsem přišel, byly pryč. Z nějakého důvodu jsem předpokládal, že škrábání mě tentokrát nikam nedostane. Zkoumal jsem podlahu a stěny kolem křesla,
Strkal pod ně hlavu a zkoumal, jestli pod nimi něco není. Bohužel tam nic nebylo. Pod křeslem jen ležel nůž. Byl na něm připravený štítek s nápisem Davidovi. Odvedení. Když jsem si přečetl cedulku, měl jsem v žaludku zlověstný pocit. Chtělo se mi zvracet. A poslední věc, kterou jsem chtěl udělat, bylo odstranit ten nůž spod židle. Druhý David stále nekontrolovaně zlikal. Moje myšlenky se točily na půdě nezodpovědných myšlenek. Kdo to sem dal? A jak se k mému jménu dostal? Bylo toho všeho až příliš na to, aby se to dalo zpracovat. Dům a vedení si se mnou celou tu dobu hrálo. Moje myšlenky se z nějakého důvodu stočily k Pítrovi. No a k tomu, jak daleko se vlastně dostal. A jestli vyhrál nebo ne. Jestli ano, jestli potkal Pítra Terryho, který zliká právě v tomhle křesle a houpe se sem a tam. Vytěsnil jsem ty myšlenky z hlavy. Už na nich vůbec nezáleželo. Vytáhl jsem nůž spoza křesla. A druhý David okamžitě stichl. Davide, řekl mým hlasem. Co si myslíš, že děláš? Zvedl jsem ze země nůž a sevřel ho v ruce. Chystám se odsud vypadnout. David stále seděl na židli, i když teď byl velmi klidný. Podíval se na mě s lehkým úsměvem. Nedokázal jsem říct, jestli se chce smát nebo mě uškrtit. Pomalu se zvedl ze židle a postavil se čelem ke mně. Bylo to zvláštní. Jeho výška a dokonce i způsob, jakým stál, se shodovaly s tím mým. Ucítil jsem v ruce gumovou rukojeť nože a sevřel ji o to pevněji. Nevím, co jsem s ním plánoval dělat, ale měl jsem pocit, že ho budu za chvíli potřebovat. Teď. Jeho hlas byl o něco hlubší než můj. Chystám se ti ublížit. Ublížím ti. A nechám tě tady. Neodpověděl jsem mu. Jen jsem se na něj vrhl a srazil ho k zemi. Vyšvihl jsem se nad něj a podíval se dolů. Nůž jsem měl připravený do něj vrazit. Podíval se na mě docela vyděšeně. Bylo to, jako bych se díval do zrcadla. Pak se to hučení vrátilo. Tiché a vzdálené, i když jsem ho stále cítil v těle. David se na mě podíval, zatímco já jsem se díval dolů na sebe. Hučení bylo stále hlasitější a já cítil, jak se ve mně něco zlomilo. Jediným švihem jsem do něj zabodl nůž. Zabodl jsem ho přímo do hruti a trhl s ním dolů. V místnosti se rozprostila tma a já se propadal. Padal jsem do temnoty. Temnota kolem mě byla taková, jakou jsem nikdy nezažil. Pokoj číslo 4 byl temný, ale ani zdaleka se nepřibližoval tomu, co mě teď zcela pohltilo. Po chvíli jsem si ani nebyl jistý, jestli ještě padám. Cítil jsem se jako ve stavu bez tíže, zahalený pouze tmou. Pak mě přepadl hluboký smutek. Cítil jsem se ztracený, v depresi. Měl jsem chuť si sáhnout na život. Do mysli mi stoupil pohled na mé rodiče. Věděl jsem, že to nebylo skutečné, ale viděl jsem to a mám problém rozlišit, co bylo skutečné a co ne. Smutek se jen prohluboval. V pokoji číslo 9 jsem byl snad celé dny. Poslední pokoj. A byl přesně takový. Konečný. Dům bez konce měl svůj konec. A já jsem ho dosáhl. V tu chvíli jsem to vzdal. Věděl jsem, že v tom mezistavu budu navždy. Provázen ničím jiným než tmou. Ani šumění mě nedokázalo udržet při smyslech. Přišel jsem o všechny své smysly. Necítil jsem sám sebe. Nic jsem neslyšel. Zrak tu byl zcela zbytečný. V ústech jsem hledal chuť a nic jsem nenašel. Cítil jsem se bez těla a úplně ztracený. Věděl jsem, kde jsem. Tohle bylo peklo. Místnost číslo 9 bylo peklo. A pak se to stalo. Světlo. Jedno z těch stereotypních světel na konci tunelu. Cítil jsem, jak se pode mnou zvedá země. A najednou jsem stál. Chvíli mi to trvalo, než jsem sebral myšlenky a smysly a pomalu se vydal k tomu světlu. Jak jsem se k němu blížil, nabylo tvaru. Byla to svislá štěrbina po straně neoznačených dveří. Pomalu jsem prošel dveřmi a ocitl se tam, kde jsem začal. Ve vstupní hale onoho domu. Byla přesně taková, jak když jsem sem vstoupil. Stále prázdná. Stále vyzdobená dětskými halloweenskými dekoracemi. Po tom všem, co se té noci stalo, jsem si stále dával pozor na to, kde jsem.
Po několika okamžicích normálnosti jsem se rozhlédl po místnosti a snažil se najít i něco jiného. Na stole ležela obyčejná bílá obálka s ručně napsaným jménem. Nesmírně zvědavý, ale stále opatrný jsem sebral odvahu a obálku otevřel. Uvnitř byl dopis, opět psaný rukou. Drahý Davide, gratulujeme. Dostal jsi se až na konec nikdy nekončícího domu. Přijmi prosím tuto cenu jako důkaz velkého úspěchu. Přejeme jen to nejlepší. Vedení. Spolu s dopisem bylo přiloženo 500 dolarových bankovek. Nemohl jsem se přestat smát. Smál jsem se snad celé hodiny. Smál jsem se, když jsem odcházel k autu. A smál jsem se, když jsem dojel domů. Smál jsem se, když jsem vyjížděl na příjezdovou cestu. Smál jsem se, když jsem otevřel chodové dveře do svého domu. A smál jsem se, když jsem uviděl malou desítku vyrytou do dřeva. Každý z nás má cenné vzpomínky na dětství, které si uchovává. Teprve když dospějeme, uvědomíme si, že tyto vzpomínky jsou skutečnými nočními můrami. Nedávno jsem dodělal výšku. A tak nějak jsem se rozhodl, že si užiju poslední prázdniny v rodném městě. Zní to zvláštně, protože na vysoké škole se konají všechny ty večírky a zábavné letní akce. Taky proto, že to bylo naposledy, kdy jsem si takové akce mohl užít. Ale loni jsem to okosil a asi to není úplně pro mě. Rodiče už náš starý dům využívají jen zřídka. Jen na začátku každého roku, možná na měsíc nebo dva. No a proto jsem se rozhodl, že tam budu prozatím bydlet. Rodiče mi po telefonu řekli jediné. Dokud budeš platit účty, nemáme s tím vůbec žádný problém. A mě to nevadilo. V rodném městě jsem už rok nebyl, takže jsem přišel o práci baliče v obchodě s potravinami. Rozhodl jsem se uchýlit k inzerátům v novinách, protože jsem byl líný jezdit po městě nebo hledat něco na internetu. Prolistoval jsem si v novinách rubriku o zaměstnání. Chůva, to asi ne. Deratizátor, to taky ne. Roznáška novin, to tady nemají nic lepšího. Dobrých 5 minut jsem listoval, až jsem nakonec narazil na docela zajímavý inzerát. Byla to práce pro jedno z mých nejoblíbenějších míst dětství. Freddy Fazbear Pizza. Freddy's bylo úžasné místo, kam mě máma brávala, když otec zrovna nebyl ve městě, nebo jsem byl delší dobu hodný a za to jsem si zasloužil něco speciálního. Bohužel se jednalo o místo nočního hlídače. Nebyla to úplně ideální pozice, ale Freddyho jsem prostě nemohl odmítnout. Okamžitě jsem si to zakroužkoval a zavolal do pizzerky. Řekli mi, že tu práci můžu dostat i bez pohovoru. Chtěli po mně jméno. Mike Schmidt. Věk 23 let. Pak mi řekli, že můžu nastoupit na podzim. Přesněji tady v listopadu. Trochu mě překvapilo, proč jako na podzim. Začal jsem přemýšlet, jestli tady tou dobou vůbec ještě budu. No ale pak jsem si vzpomněl na všechny ty peníze, které jsem si vydělal při práci na vysoké škole. Pár měsíců před listopadem bych to snad mohl zvládnout. Nějak se uskromním. Ano, určitě, beru to. Jásal jsem do telefonu, protože jsem věděl, že mám práci na jednom z nejoblíbenějších míst z mého dětství. Tou dobou mi ještě ani nedošlo, že půjde jenom o noční. Pak jsem šel nahoru do svého pokoje. Spát s vědomím, že tohle léto a nadcházející zima bude prostě skvělá. Druhý den jsem se rozhodl, že si trochu prohlédnu své staré město. Pořádně jsem se prošel po hlavní ulici, prošel si obecní park. Dokonce jsem prošel okolo Freddyho. Bylo skvělé být zase zpátky. Radši jsem ale nešel dovnitř, protože by asi lidem přišlo divné, kdyby dospělý chlap bez dítěte vešel do dětského místa štěstí. V neposlední řadě bych pravděpodobně vypadal jako peďák. Když jsem se tak procházel po jedné z nejrušnějších ulic ve městě, uviděl jsem novinový článek, kde bylo tučným písmem nahoře napsáno,
Případ vraždy 5 dětí znovu otevřen. Nechtěl jsem se na to příliš dlouho dívat, ale jak jsem si všiml, na obrázku byl Freddy. Byl jsem trochu zmatený. Stejně jsem si ty noviny nakonec koupil. Údajně se nějaký muž převlékl za Freddyho Fazbera a lákal děti od rodičů, aby je následně zabil. Byl jsem šokován a znechucený tím, kdo by něco takového mohl udělat. Následujících pár měsíců nebylo nějak rušných. Nikdo z mých kamarádů z dětství se nevrátil jako já a vlastně jsem ani nikomu nedal vědět, že jsem tady. Viděl jsem pár starých příbuzných a rodiče uvažovali o návštěvě, ale odpálkovali mě. Sakra, dokonce jsem si vyšel i na dvě rande s krásnou dívkou, která, jak jsem si později uvědomil, mě jen využívala, aby se pomstila svému bývalému. Kromě toho jsem tady nic zvláštního nedělal. Jen jsem se válel na gauči a sledoval filmy a seriály. Takhle to šlo dál a dál, dokud nepřišel listopad. Přesněji řečeno 8. listopadu. Byl to můj první den v práci a jelikož mi pomalu docházely peníze, už jsem se tam docela těšil. Konečně si něco vydělám. Noc první. Bylo pondělí večer a já se chystal vyrazit do pizzerky. Byl jsem trochu zrušený a zároveň jsem se trochu bál. Zrušený, protože jsem začínal novou práci v jednom z mých oblíbených míst dětství. A zároveň jsem se trochu bál, protože jsem tam měl být celou noc. Měl jsem v plánu prospat celý den, abych si odpočinul na zbytek noci, ale za boha jsem nemohl usnout. Když jsem dorazil k Freddymu, venku na mě čekal nějaký muž. Dobrý den, vy jste pan majitel? Zeptal jsem se. Kdo to chce vidět? Odpověděl mi. Jsem Mike Schmidt, přišel jsem kvůli práci toho nočního hlídače. No jo, jak jste mohl zapomenout? Kdo jiný by tady mohl být v tolik hodin, že jo? No maximálně tak sousedská hlídka. Dodal jsem a mírně se zasmál. Naučíte mě co a jak? Kde pak? Já jsem majitel, jak si uhod. Jsem tu jen proto, abych ti dal pár klíčů. Tvůj mentor ti nechal zkaz z kanceláři ochranky. Tak, tady máš klíče. Nezapomeň, že tvoje směna začíná vždycky ve 12 a končí v 6 ráno. Rozumíš? Ano, jistě, samozřejmě, pane. Pak jsem otevřel dveře. Naštěstí mi je alespoň nechal odemčené. Ne, že by to na situaci něco měnilo, ale nemusel jsem tam hned první den vypadat jako trouba, co se přehrabuje ve svazku klíčů. Jakmile jsem vstoupil, zasáhla mě obrovská vlna nostalgie. Pak jsem si vzpomněl, jak jsem tady s mámou a kamarády seděl u stolu na večírku. Jedli jsme pizzu a sledovali Freddyho a jeho kapelu, jak zpívají. Pak jsem se podíval na pódium. Oni tam fakt byli. Chica, Bonnie, Freddy. Jak bylo příjemné si znovu Timeman odříkat. No dobře, to jsem možná trošku přehnal, ale poté, co jsem si oživil vzpomínky na dětství, jsem prohledal zbytek budovy. Hledal jsem přitom kancelář ochranky. Hádal jsem, že bude někde v zadní části budovy. No a taky že jo. Nakoukl jsem dovnitř a zjistil, že tam nikdo není. Vešel jsem do místnosti poněkud otráveně za zvuku rotačního ventilátoru. Přemýšlel jsem, že ho vypnu, ale pak jsem si uvědomil, jaké je v místnosti teplo. Nezbývalo mi tedy nic jiného, než ho nechat běžet. Také jsem si všiml, že každých pár vteřin se ozval malý pípavý zvuk. Zjistil jsem, že ten zvuk je automat na zprávy. Stiskl jsem tlačítko přehrávání. Ozval se hlas. Byl jsem překvapený a docela mě zajímalo, kdo to je. Možná to byl můj mentor? Halo? Halo? Halo, halo? Ahoj. Já jsem ten starý hlídač z pizzerky Freddyho Fazbera. Doufám, že tuhle zprávu chápeš a nemusím ti úplně vysvětlovat, co máš dělat. Teď mi tady vlastně končí poslední týden a proto si taky dostal moji práci. Změnili mi nějak pracovní dobu a nevyhovovalo mi to. No, promiň, a když se k tomu vrátím, tak teď je to tvoje práce. Vysvětlím ti základy, abys tady zvládl první týden. Teď bys na stole, u kterého pravděpodobně sedíš, měl vidět tablet. Podíval jsem se na stůl a viděl, že ten muž má pravdu. Na stole ležel velký tablet s šedým lemováním. Zvedl jsem ho tedy a zapnul. Když je před tebou, tak ho jen zvedni a zapni. První, co bys měl vidět, je pohled na kamery na hlavní scénu. Spolu se spoustou různých čtvercových tlačítek na mapě.
Ta čtvrcová tlačítka jsou vlastně všechny ty bezpečnostní kamery, které musíš čas od času zkontrolovat, aby ses ujistil, že se ti sem nikdo nepřikrad. Mapa je vlastně celým plánem Freddyho Fazbera, takže si můžeš udělat docela dobrou představu o tom, jak velké to tu je. Vím, že teď si asi myslíš, kdo by se do prdele vkrádal do dětského koutku. No, já ti teď něco povím. Problémem nejsou ani tak lidé, ale samotní animatronici. Víš, Freddy a jeho kamarádi. Tyhle slova mě trochu zmátla. Ťukal jsem na jednotlivé kamery a rozlížel se, jestli v budově nikdo jiný není. Nikdo tady nebyl. Tím chci říct, že ti animatronici v noci trochu blbnou. Z nějakého důvodu jsou v noci ponecháni v jakémsi volném režimu. A dokonce chodí po celé budově. Dřív to uměli i přes den, ale pak přišel kousek roku 87. Jo, nechci to úplně rozebírat, ale řeknu ti jen, že je šokující, že lidské tělo dokáže přežít bez čelního laloku. O čem to přesně teď do prdele mluví? Radši jsem zkontroloval znovu kamery, abych se ujistil, že tady se mnou nikdo není. Víš co? Pohneme se trochu dál. Ty zdejší postavičky, až tě uvidí, tě nebudou považovat za nějakého nočního hlídače. Ve skutečnosti si budou myslet, že jsi endoskeleton bez jeho kostýmu. No a protože je to proti pravidlům, pokusí se tě do toho obleku strčit násilím. To by ještě nebylo to nejhorší, kdyby ty obleky samotné nebyly plné animatronických zařízení a příček. Zejména teda v oblasti obličeje. Pokud všechny tyhle informace tak nějak vstřebáváš, pravděpodobně ti dojde, že by ti to způsobilo trochu jistého nepohodlí. A taky bys zemřel. Jediné části, které by spatřily světlo světa, by byly tvoje oční bulvy a zuby, které by vykoukly z přední části masky. Byl jsem teď naprosto šokovaný. Nevěděl jsem, co mám dělat. Ještě jednou jsem zkontroloval kameru a zjistil, že Bonnie už na jevišti není. Zatímco jsem kontroloval ostatní kamery, naplnil mě strach a úzkost. Pak jsem uviděl Bonnie stát v prostoru pro diváky. Strašně jsem se vyděsil a pozorně jsem poslouchal, co ten muž bude říkat dál. Chci jen, abys věděl, že se opravdu nemáš čeho bát. Možná to zní trochu víc děsivě, ale budeš v pohodě. Teď ti vysvětlím, co se stane, když se k tobě nějaká postava dostane příliš blízko. Vedle tebe jsou tlačítka pro každé dveře. Jedno slouží k zavření dveří a druhé k zapnutí dveřních světel. Vyzkoušel jsem to. Měl pravdu. Dveře a světla se napovel otevíraly a zavíraly, rožínaly a zhasínaly. Ještě jednou jsem zkontroloval kamery a zjistil jsem, že Bonnie je na chodbě hned vedle mě. Byl jsem připravený zavřít dveře, kdyby se přiblížila. Prosím tě o jedno. Často kontroluj světla, jestli tam není někde nějaká postava. Vůbec se neboj, ale pokud ji přece jen někdy uvidíš, že je blízko tebe, zavři ty dveře. Jakmile postava zmizí, tak je můžeš zase otevřít. V Pirátské zátoce taky sleduju jednu konkrétní postavu. Zdá se, že reaguje na to, když je kamera na ní, anebo mimo ní příliš dlouho. Hlavně se neboj, všechno bude v pohodě. První den bude hračka. Jen prosím tě, kontroluj kamery a ujisti se, že ti nedojde šťáva. Používáním všech těch spotřebičů, co jsou na stole, se plýtvá docela rychle. Takže s tím docela šetři. Promluvíme si zase zítra. Dobrou. Zpráva skončila. Zkontroloval jsem kamery a zjistil, že mám určité procenta energie. Zdálo se, že mám 80%. Páni, 20% pryč jen za 5 minut? Možná je to tím, že jsem nechal obrazovky celou dobu zapnuté. Možná to byl špatný nápad. Co ještě říkal? Postava v Pirátské zátoce? To místo jsem si jako dítě nikdy nepamatoval. Pak jsem procházel kamery, dokud jsem nenašel onu Pirátskou zátoku. Byla tam opona, ale byla zavřená. To jsem považoval za dobré znamení. Pak jsem zkontroloval halu, kde byla předtím Bonnie. Došel jsem k závěru, že Bonnie zní jako holčičí jméno. No, ale nebyla tam. Zkontroloval jsem další nejbližší kameru a zjistil jsem, že tam taky není. Byl jsem trochu zmatený. Určitě jsem jí tam někde nechtěl jít hledat. Pak jsem se rozhodl zkontrolovat ta světla u dveří. Napravo nic. Pak jsem zkontroloval levou stranu. A k mé nevíře, byla tam Bonnie.
zírala na mě do kamery. Stiskl jsem tlačítko na dveřích tak silně a rychle, jak jim to šlo. Byl jsem vyděšený. Ale pak jsem si uvědomil, že to nejsou skuteční lidé, kteří by se mi snažili ublížit, ale jen roboti. Uklidnil jsem se a stiskl tlačítko osvětlení dveří. Chtěl jsem zkontrolovat, jestli neuvidím Bonin stín nebo něco podobného. Nic nenasvědčovalo tomu, že by tam Bonnie byla. Váhavě jsem otevřel dveře a k mému překvapení tam Bonnie nebyla. Noc pokračovala dost podobně. Bonnie se ke mně párkrát přiblížila a závěs v pirátské zátoce se trochu poodrhnul, ale jinak jsem nic neviděl. Chica a Freddy naštěstí zůstali na pódiu. Svou první noční jsem dokončil se 14% baterie v záloze. Překonal jsem obavy, že mě chtějí zabít a prostě jsem si myslel, že si chtějí jenom hrát. Ráno jsem opustil Freddyho pizzerku a šel domů spát. Byl jsem docela vyčerpaný. Noc číslo 2. Poté, co jsem si dal večeři v Mekáči, jsem se vydal k Freddymu. Tentokrát tam stálo vozidlo, které právě odjíždělo. Neviděl jsem, kdo to je a nebylo to to samé vozidlo, které měl můj šéf, když včera večer odjížděl. Pokrčil jsem rameny a vystoupil ze svého auta. Odemkl jsem dveře budovy a podíval se na roboty. Zdálo se, že se na mě dívají, ale stál jsem s nimi čelem k sobě a oni v téhle pozici nejspíš včera zůstali. Zamířil jsem tedy do místnosti ochranky. Nemohl jsem si nevšimnout, že mám opět další zprávu. Stiskl jsem tedy tlačítko přehrát. Haló, haló. No jestli tohle slyšíš, tak si to zvládl do druhého dne. Gratuluju. Dneska večer úplně nemám, co bych ti řekl. Jen chci zdůraznit to používání dveřních světel. V pohledu kamery jsou totiž slepá místa. No a ty jsou shodou okolností hned za těmito dveřmi. Takže prostě nezapomeň často kontrolovat. No a to je všechno. Promluvíme si zase zítra. Dobrou. Vzal jsem jeho slovo na vědomí a zkontroloval jsem si světla u dveří. Nikde nikdo. Pak jsem začal kontrolovat své kamery. Parta byla stále na jevišti a nehýbala se. Rozhodl jsem se, že zkontroluju to místo v pirátské zátoce. Uviděl jsem, že opona je podrhnutá natolik, že jsem uviděl nějakou postavu. Co to je? Nějaký pes? Nebyl jsem si jistý, protože jsem vypnul kamery. Přece jen jsem musel šetřit energii. Nechal jsem je vypnuté možná minutu, než jsem je znovu zkontroloval. Viděl jsem, že závěs pirátské zátoce je úplně odhrnutý a ta postava stála hned za ním. Teď jsem ji viděl o něco lépe. Vypadalo to spíše jako liška. Pak jsem rychle zkontroloval hlavní scénu. Bonnie byla zase pryč, ale Chica a Freddy tam pořád byli. Zkontroloval jsem každou kameru a viděl, že Bonnie je opět na hlavní ploše pro diváky. Stejně jako včera večer. Znovu jsem zkontroloval pirátskou zátoku a viděl, že tam nikdo není. Opona byla do kořán a ta postava tam nebyla. Zkontroloval jsem každou kameru poblíž pirátské zátoky. Až jsem se dostal do západního sálu, uviděl jsem tu lišku, jak sprintuje chodbou. Tělo se mi napělo a naplnil mě čirý strach. Zmáčkl jsem tlačítko u dveří silněji a rychleji než včera večer. Poté jsem jen uslyšel bouchání na dveře. Jakoby se někdo nebo něco pokoušelo dostat dovnitř. Pak jsem uslyšel kroky, které se vzdalovaly. Jakoby odcházely. Pro jistotu jsem zkontroloval kameru v pirátské zátoce a uviděl, že je závis opět zatažený. Myslel jsem si, že to znamená, že se vrátil. A otevřel jsem dveře. Rychle jsem zkontroloval světla na obou stranách dveří. K mému překvapení byla Bonnie hned za těmi levými. Znovu jsem plný strachu zmáčil tlačítko dveří. A čekal, až Bonnie odejde. Noc pokračovala podobně. Liška znovu proběhla chodbou. A Bonnie se ke mně ještě několikrát přiblížila. Chica a Freddy naštěstí zůstali na pódiu. Stejně jako včera večer. Proč se ti dva nehýbají? Zeptal jsem se sám sebe. Když mi skončila směna, odcházel jsem a uviděl Bonnie zpátky na pódiu. Do pirátské zátoky jsem neměl v plánu se podívat, protože jsem tam skutečně viděl pohybovat se bota. Začal jsem si říkat, že je zvláštní, jak se ti animatronici dívají. Zamířil jsem domů a šel spát. Noc třetí. Tentokrát jsem došel k Freddymu o něco dřív. Bylo to ještě před mou směnou a chvíli vlastně před tím, co odešel denní hlídač.
Opravdu se mi nechtělo čekat s příchodem až do půlnoci. Trochu mě to vyděsilo. Když jsem tam přišel, ještě tam totiž stál majitel. Pozdravil jsem ho, ale on mi řekl jenom tiché. Jakoby říkal. Ahoj. S tebou se mi dneska nechce mluvit. Seděl jsem v kanceláři ostrahy a hrál hry na telefonu. Dokud se mi nevybila baterka. Což taky bylo příhodně ve 23:57. Úplně jsem zapomněl zkontrolovat automat na vzkazy. Jestli je tam náhodou nějaká noční zpráva. Nevím, jak je možné, že jsem to blbé pípání odignoroval, ale byla tam. Zmáčkl jsem tedy tlačítko play. Haló, haló, páni, zvládl si to. No a je tady třetí noc, skvělá práce. Většina lidí se tak daleko ani nedostane. Tedy, no, pojďme mluvit o něčem jiném. Tím ti nechci naznačit, že třeba umřeli. Jo, tak jsem to určitě nemyslel. Trochu jsem se zasmál. Teď se mi o tom úplně mluvit nechce, protože Freddy a jeho kumpáni jsou tím aktivnější, čím víc týden pokračuje. Měl jsem ti to už říct dřív, ale promiň, zapomněl jsem. No co, zatímco budu mluvit, nezapomeň pro jistotu zkontrolovat ty kamery. Začal jsem pomalu kontrolovat kamery. Nic. Všichni byli na svých místech. A taky mě napadl jeden tip. Kdyby tě některý z těch animatroniků viděl a tebe nestihl zavřít dveře včas, tak prosedělej mrtvého. Jakože si chcípl. Nejspíš si budou myslet, že jsi jen prázdný kostým. Na druhou stranu, kdybys byl prázdný kostým, mohli by se do tebe pokusit vložit endoskelet. Nevím, jestli by to úplně fungovalo, tak... Ale radši to škrtni. Hlavně se nenech chytit. Jo, tímhle jsem pro dnešek skončil. A nezbývá mi, než ti popřát dobrou noc. Zpráva skončila. Znovu jsem zkontroloval všechny kamery. Byly vypnuté. Západní hala, východní hala, pirátská zátoka. Všechny ty kamery byly vypnuté. Chtěl jsem zkontrolovat jednu z kamer tam venku, když jsem si uvědomil, že se znovu zapnuli. Zkontroloval jsem hlavní pódium. Chica byla pryč. Ne Bonnie. Tentokrát Chica. To mě docela překvapilo. Bonnie vždycky odcházela jako první. Tak proč ne teď? Začal jsem se rozlížet po všech kamerách. V tu chvíli jsem v prostoru pro diváky našel Chicu. Jak spoza stolu zírá přímo na mě. Podle toho, jak se tvářila, tak si myslím, že to musela být ona. Ale nebyla ke mně přímo otočená. Jenom její obličej. Z toho mě zamrzelo v kostech. Proč zírala přímo do kamery? Vědí, že se na ně dívám? Žádná umělá inteligence by tohle neměla vidět. Kamery znovu potemněly. A já zkontroloval světla u dveří. Nic tam nebylo. Když jsem se vrátil zpátky na kameru, Bonnie byla pryč. Freddy tam naštěstí pořád stál. Zkontroloval jsem pirátskou zátoku. Opona byla zatažená. Pak jsem našel Bonnie i Chicu v protějších chodbách. Chica byla ve východní hale a Bonnie v té západní. To mě trochu vytěsilo. Byl jsem obklíčený. Nemohl jsem v tu chvíli nic dělat. Zkontroloval jsem světla na dveří. Nalevo nic. Zkontroloval jsem tedy pravé a tam byla Chica. Zírala na mě skrz skleněné okno. Nejdřív jsem se lekl, ale pak jsem na ní pár vteřin zíral. Viděl jsem, jak sebou škubla. A já skočil po vypínači. To samotné škubnutí, to nebylo něco, co by měla umět umělá inteligence. No, mohli sebou sice škubnout, třeba kdyby byli rozbití, ale určitě ne jako člověk. Zrovna tak, jak to udělala Chica. Zkontroloval jsem světla, Chica byla pořád venku. Zkontroloval jsem pravou stranu a tam byla Bonnie. Vyjízdně vyděsila Bonnie, protože bych přísahal, že jsem viděl, jak se jí hýbe pusa nahoru a dolů. Skoro jako by něco jedla. Zmáčkl jsem další tlačítko od dveří. Byl jsem obklíčený. Víc než když jen stáli kdesi na chodbách. Nemohl jsem dělat nic, jen se modlit. Po zbytek noci jsem dveře neotevřel. To způsobilo, že jsem těsně před šestou přišel o veškerou energii. Ale mé modlení se vyplatilo. Nikdo si pro mě nepřišel. Neodešel jsem z té bezpečnostní místnosti, dokud se v ní neobjevil majitel. Strašně jsem se bál.
Jeho to očividně nezajímalo. Jen mi řekl, abych odešel, protože mi skončila směna. Šel jsem domů a doma jsem se ještě díval na nějaké filmy. Ne a ne usnout. Neuměl jsem na to najít odvahu. Věděl jsem, že dozajista budu mít noční můry. Tak jsem nakonec zůstal vzhůru až do další směny. Noc čtvrtá. Na místo jsem dorazil v 11:50. Hned jak jsem vešel, jsem běžel rovnou do zadní části budovy. Neměl jsem odvahu se těm animatronikům podívat do očí. Zní to možná hloupě, ale je to tak. Když jsem vstoupil do kanclu, byl tam nepořádek. Na podlaze ležely jakési papíry. Větrák byl rozhozený po místnosti a obrazovka kamery měla malou prasklinu. To je divné. Trochu zmatený jsem přešel k záznamníku a zmáčkl tlačítko přehrání. Haló, páni, čtvrtý den v práci. Nemůžu si pomoct, ale dobrá práce, chlapče. Muž zněl docela otráveně. No možná tak jako vždycky. Ve zprávě jsem taky zaslechl jakési bouchnutí. To už jsem začínal být trochu vyděšený. Možná už ti nebudu moct posílat další zprávy. Je to trošku náročná noc. Začal jsem přemýšlet, co přesně se děje. A trochu se mi zvedal žaludek. Hele, jestli budeš mít chvilku, mohl by ses podívat do jednoho z těch obleků tam vzadu. Možná bych... Přerušil ho zvuk známé melodie. Byla to melodie, kterou Freddy vždycky hrával jako součást svého vystoupení. Ale ne. Zpráva pokračovala dál. Když jsem uslyšel zvuk toho muže a nějaké další věci, jak křičí, spolu velmi hlasitým praskáním. Byl jsem vyděšený, šokovaný strachem a nemohl jsem se ani pohnout. Co se mu právě stalo? On zemřel? To by vysvětlovalo ten nepořádek, ale co se mu stalo? Žádný počítačem naprogramovaný výtvor by se neuměl takhle chovat, i kdyby byl nefunkční. Hodinu jsem seděl. Nedíval jsem se ani na kamery, ani na světla u dveří. Byl jsem příliš vyděšený, abych něco dělal. S omámením mě vytrhl zvuk těžkých kroků, které se ke mně blížily zprava. Ani jsem neskontroloval světla u dveří. Nepodíval jsem se na kamery. Vyběhl jsem z místnosti doprava, abych čelil tomu, co ty kroky vydávalo. Byl jsem sebevědomý, naštvaný a vyděšený zároveň. Jakmile jsem vstoupil do východní haly, tyhle pocity mě opustily. Až na strach. Díval se na mě pár bílých očí. Díval jsem se na ně, dokud se nezačaly pohybovat směrem dopředu. A ta postava se nezačala smát. Znělo to úplně jako Freddyho hlas. Takže nebylo pochyb o tom, že to předtím stojím je Freddy. Běžel jsem rovnou zpátky do kanceláře. Jakmile jsem vstoupil, začal jsem slyšet kroky, které se plnou rychlostí blížily za mnou. Dveře, ve kterých už málem stál Freddy, jsem zavřel právě včas. Jakmile jsem se chystal zavřít druhé dveře, uviděl jsem Lišku. Běžela přímo ke mně. Stiskl jsem tlačítko dveří těsně předtím, než vstoupila. Zroutil jsem se k zemi a nechal jsem energii, ať se vyčerpává. Ve dvě ráno jsem měl už jen 72%. Ve tři už to bylo 49%. Ve čtyři ráno 28. V půl šesté 12. Nevěděl jsem, jestli to přežiju. A začalo mi to být i jedno. Jedna z mých nejoblíbenějších vzpomínek na dětství. A měnila se na noční můru. Probudil jsem se, když se mnou zatřásl můj šéf. Řekl mi, že je 7 hodin ráno a že už musím jít domů. Údajně se totiž stala nehoda. Zeptal jsem se co a on mi řekl, že si nemám dělat starosti a mám si jít domů odpočinout. Zdálo se, že mu je jedno, že spím v práci a prostě mě nechal odejít. Aniž by mi k tomu řekl jediné slovo. Když jsem odcházel, cítil jsem v prostoru hlavního podia velmi odporný zápach a zdálo se, že všichni roboti mají kolem očí červené fleky. Myslel jsem si, že se mi to jenom zdá, protože čas od času mívám halucinace. Ale jedna moje část mi říkala, že ty skvrny jsou skutečné. Když jsem vyšel ven, stála tam spousta policejních aut. Viděl jsem, jak někteří policisté mluví s majitelem a jiní si jen zapisovali informace. Taky jsem zahledl to auto z dřívějška. Mělo kolem sebe výstražnou pásku, což ve mně vyvolalo domněnku, že patří mému mentorovi.
Když jsem přišel domů, udělal jsem všechno proto, abych našel nějaké informace o svém mentorovi. Po dobrých 2 hodinách pátrání jsem narazil na jméno Todd Smith. Domníval jsem se, že by to možná mohlo být jméno muže, kterého hledám. Ale nebyl jsem si tím jistý. Přemýšlel jsem, že se zítra zeptám svého šéfa, ale na to jsem se musel trochu prospat. Noc pátá. Vůbec se mi nechtělo do práce. Byl jsem vyděšený, ale neměl jsem na vybranou. Potřeboval jsem peníze a doufal jsem, že to bude stát za to. Dorazil jsem na místo a venku na mě čekal můj šéf. Dobrý den, pane. Pozdravil jsem ho. Zavři hubu. Odpověděl mi. Co prosím? Nějaký problém? Zeptal jsem se. Jo, máme problém. Začal se ke mně přibližovat. Ten starý hlídač. Ten, kterého si připravil o práci. Ten je mrtvý. Děláte si ze mě srandu? Věděl jsem, že je mrtvý, jen já tomu nechtěl prostě věřit. Já si z tebe nedělám srandu. Vtipné je, že jsi jediný člověk, který tu s ním mohl být, když se to stalo. O čem to mluvíte? Přestaň si hrát na nevinátko. Víš, že jsi ho zabil. Nemám k tomu sice žádné důkazy, ale v době incidentu jsi s ním musel být. Najdu další důkazy a půjdeš sedět. Pane, můžu vám říct, že jsem se s tím člověkem ani nikdy nesetkal. Tohle jsem neudělal. Tak kdo to tedy podle tebe udělal? Nějaký vetřelec? Nejsou tady žádné známky násilného vniknutí. Nebo že by to snad byli ti animatronici? Nemožné. Nezdálo se, že čeká na to, až odpovím. Poté přešel k autu a odjel. Vešel jsem dovnitř a spěchal ke kanceláři ostrahy. Chci mít tuhle noc prostě za sebou. A jediné místo, kde chci ty animatroniky vidět, jsou kamery. Nikde jinde. Vešel jsem do místnosti a viděl, že mám vzkaz. Tak nějak jsem myslel, že je od šéfa. Stiskl jsem tlačítko přehrát. Mýlil jsem se. To, co jsem uslyšel, byl hluboký hlas, který říkal hromadu blábolů, spolu s několika obrazovkami. Hlas zněl trochu jako Freddyho a byl jsem si jistý, že to tak asi i bylo. Vzhledem k tomu, jak se chovali, se nedivím, že zanechali tenhle příšerný vzkaz. Ani jsem nedokázal přijít na to, co říkali, což mě ještě více vyděsilo. Okamžitě jsem vzal tablet a začal kontrolovat jeviště, včetně pirátské zátoky. Právě z těchto míst pocházely ty nestvůry, takže nejbezpečnější bylo ta místa pečlivě sledovat. Po chvíli ale kamera potemněla. Pak jsem cosi uslyšel. Jakýsi zvuk. Jakoby hrnce a pánve. To mě docela překvapilo. Věděl jsem, že ty zvuky vydává jedna z těch věcí. Když se kamery znovu rozsvítily, zkontroloval jsem, jestli někde nejsou. Freddy byl naštěstí stále na pódiu. Ale Bonnie a Chica byli pryč. Opona v pirátské zátoce byla taky napůl roztažená. Ale to teď nebylo mým hlavním zájmem. Pak jsem se pokusil najít Bonnie a Chicu. Bonnie jsem našel u kamery 3. Ona se na mě prostě jen dívala. Její obličej byl tak blízko, že jsem viděl její endoskeletové oči. Začal jsem pátrat po Chice, ale nemohl jsem ji nikdy najít. Zkontroloval jsem světla u dveří. Chica byla venku s otevřenou čelistí. Zavřel jsem dveře, aby se ke mně nedostala. Jakmile jsem to udělal, uslyšel jsem hrát Freddyho melodii. Zkontroloval jsem kamery a uviděl Freddyho v prostoru pro diváky. Viděl jsem ty jeho bílé oči. Zkontroloval jsem světla u dveří a uviděl, že Chica je taky pryč. Pak jsem otevřel dveře. Znovu jsem zkontroloval kamery. Bonnie a Chica teď stály na opačných stranách Freddyho. Zkontroloval jsem pirátskou zátoku. Opona byla do kořán. Okamžitě jsem zavřel dveře. Věděl jsem, že brzy tu bude liška. Pak jsem zkontroloval kamery a uviděl, že vedle Bonnie leží ta liška. Měla doširoka otevřené oči, ale ležela bezvládně. Kamera zčernala a Freddyho melodie začala znít pomaleji. O to víc, no, jaksi démonicky. Kamery se znovu rozsvítily a já uviděl, že teď před celou partou leží bezvládný oblek Freddyho Fazbeara, kterému z přední části masky vykokují oči. V jejich důlcích jsou potůčky krve.
Kamery opět potemněly a melodie postupně nabírala na rychlosti. Uslyšel jsem kroky, které se ke mně blížily ze všech stran. Okamžitě jsem zavřel všechny dveře. Pak jsem ztratil vědomí. Probudilo mě až bušení na dveře. Zkontroloval jsem čas. 5:55 ráno. Zkontroloval jsem kamery a viděl, že každý animatronik je na svém místě. Myslel jsem si tedy, že se můj šéf jen objevil o něco dřív a že chce vejít dovnitř. Tak jsem dveře otevřel. Když jsem to udělal, uviděl jsem ten samý oblek Freddyho Fazbeara s očima vykukujícíma zepředu. Byl jsem si jistý, že vidím i nějaké zuby, ale nedíval jsem se příliš zblízka. Poslední věc, které jsem si všiml, byl jakýsi brindák na hrudi. Byl stejný jako ten Čekův, jenomže na něm byla zasklá krev. Utíkal jsem pryč, opustil jsem budovu a utíkal, co mi nohy stačily. O 2 dny později přišel mi poštou dopis s mým šekem od Freddyho a vzkazem. Máš padáka. To mi bylo docela jedno. Chtěl jsem jinou práci. Nechtěl jsem tam už strávit ani den. Kontaktoval jsem úřady a řekl jim o tom, co se tam stalo. Řekli mi, že bych si měl radši odpočinout. No tak určitě. To, co se na tom místě pro děti dělo, nebylo v pořádku. Něco tam je hodně špatně. Taky jsem z jakéhosi zdroje slyšel, že to tam mají brzy zavřít. No a z dalšího zdroje jsem zase slyšel, že to za rok mají znovu otevřít. Tak, aby si člověk vybral. Jediné, co vím ale je, že ať už se tam dělo cokoliv, nedokázal by to ani oblek řízený umělou inteligencí. Teď už vím, že to, co jsem jako dítě opravdu miloval, byla jen jedna velká noční můra. A především lež. Moje rodina se přestěhovala do malého vesnického městečka, abych mohl vyrůstat v tiché a klidné atmosféře. Byl to pro mě velký nezvyk. Domky byly daleko od sebe a oddělovaly tak své pozemky. Na rozdíl od místa, kde jsme dříve žili. Nemohl jsem si pozvat své staré kamarády, s kterými jsem se dříve znal. A vzhledem k tomu, že domy byly daleko od sebe, musel jsem jít na vlastní pěst, abych si našel kamarády. První dny jsem strávil většinu svého času na dvoře našeho domu a hrál si se svými hračkami. Moje máma přitom seděla na verandě a tiše mě pozorovala. Ačkoliv většina z mé paměti z našeho krátkého pobytu v tomto domě je pokrytá mlhou, tak si jasně vzpomínám na několik událostí. Jedna z nich je z doby, kdy mi bylo 5 let. Začalo to, když jsem seděl před televizí a připínal mezi kanály a hledal svůj oblíbený pořad. Program, dětský zpěv a mluvící zvířata. Vždy tyto pořady dávaly odpoledne, ale i přesto jsem nemohl žádný takový najít. Po chvíli jsem narazil na show. Vysílali tam různé známé pořady. Měl jsem vykulené oči a upřeně jsem se díval do blikající televizní obrazovky. Byla tam kreslená zvířátka, která pomáhala dětem naučit se dělit a v pozadí hrála radostná melodie. Následující týden jsem proseděl před televizí a narazil jsem na tu stanici znovu, ale to zrovna vysílal jiný pořad. Nespomenu si teď na název toho pořadu, ale živě si pamatuju vše, co se tam dělo. Skupina dětí se shromáždila kolem stromu. Všichni se drželi za ruce a měli veselé úsměvy na tváři. Zpívali jakousi píseň. Nespomenu si ani přesně na ty slova, ale vzpomínám si, že to obsahovalo fráze jako láska a štěstí. Znělo to jako něco, co zpívají lidé v kostele.
Uslyšel jsem zvuk blížících se kroků směrem do obývacího pokoje. Mámin hlas se mě zeptal, na co jsem se to díval. Nespomínám si na to, co jsem jí odpověděl. Ale na tváři se jí ukázal zmatený výraz a poslala mě do kuchyně s tím, že už je oběd. Krátce poté, co jsem znovu narazil na tu show, mě něco vyvedlo z míry, když jsem ten pořad sledoval. Nebylo tam vyloženě nic divného, ale něco se mi tam na tom nezdálo v pořádku. Začal jsem cítit úzkost. To vše se ještě zesílilo a vyrostlo to v něco, co jsem ještě nikdy necítil. Jako bych se díval na něco, co jsem nikdy vidět neměl. Hlas vyprávil význam sdělení a kamera zaměřila na skupinku dětí, které seděly na podlaze, která byla potažená kobercem. Před nimi byly poházené jakési hračky. Tento film byl velmi nekvalitní a občas se tam vyskytly záblesky statického zkreslení obrazovky. Tři děti seděly v kruhu. Jeden chlapec si hrál s kostkami, na kterých byla abeceda, a dvě dívky mluvily s panenkami o velikosti dítěte, s blondětými vlásky a růžovými košilkami s modrýma kalhotama. Další skupinka dětí seděla u stolu s omalovánkami. Ty dvě dívky mluvily s panenkami a zdálo se to jako normální hry dětí, které si hrají se svou panenkou. Chvíli jsem se na ně soustředil a mezi jejich větami jsem uslyšel něco, čemu jsem tak úplně nerozuměl. Bylo to podivné slovo nebo fráze. Nepamatuju si, co přesně to bylo, ale dost mě to znepokojilo. Špatný obraz stanice s každým klipem zhoršoval a obraz a zvuk byly stále zkreslenější. Ale to trvalo jen zlomek vteřiny. Zahlídl jsem snímek, který blikal při každém přerušení. Bylo to tak rychlé, že nebylo možné rozeznat, co na snímku je. Musel jsem se na to pořádně soustředit. Ale vše, co jsem uviděl, byla jen rudá šmouha přes obrazovku. Najednou se obraz vrátil do normálu. Zvuk byl normální a klipy byly bez přerušení. Děti si i nadále hrály se svými hračkami. Vzpomínám si na noční můru, kterou jsem měl tu noc, když jsem šel spát. Bylo to tak živé, že jsem se až divil, že to nebyla skutečnost. Hrál jsem si na hřišti, které jsem si pamatoval z města, kde jsme dříve bydleli. Běhal jsem po něm pod teplým sluncem. Nebe bylo jasně modré a listy stromů jemně šustily ve větru. Vylezl jsem po schodech na sklouzavku a chytil se zábradlí. Potom jsem se sklouzl dolů. Moje tělo klouzalo tak pomalu po chladném povrchu sklouzavky. V tom jsem před sebou uviděl rudou siluetu s černýma očima. Seděl dole před sklouzavkou. Nadíval se přímo na mě. Byl jsem ochrnutý strachem a moje ústa byla otevřená a připravená k výkřiku. Ale žádný jsem ze sebe nedostal. Když jsem se probudil, rozlížel jsem se a snažil se přizpůsobit mé oči tmě. Byl jsem ve svém pokoji a ležel v posteli. Podíval jsem se na červené osvětlené číslice na mém budíku. 3:34 ráno. Mé tělo bylo zalité studeným potem a můj obličej mokrý od slz. Natáhl jsem ruku do tmy a zatáhl za řetízek od mojí lampičky. Srdce mi bušilo tak hlasitě, že jsem ho mohl slyšet až ve svojí hlavě. Oddechl jsem si úlevou, když se světlo zapnulo. Nikdy nezapomenu na to, jak se na mě ta věc ve snu dívala. Následujícího rána se vše zdálo normální. Naši sousedé nás poprvé navštívili a sedli si na oběd společně ke stolu. Najednou mi položili otázky týkající se školy, o mých oblíbených hračkách a oblíbených televizních pořadech. Moje máma vysvětlila, že zatím chodím jen do školky, ale že pro mě brzy budou muset vybrat nějakou školu. No a tak jsme se začali bavit o místních školkách. Poté, co od nás hosti odešli, tak jsem zapnul televizi. Stejná skupina dětí hrála tu hru na schovávanou. V pozadí jim hrála náladová melodie. Kamera pomalu prošla před dveřmi a schovala se za skříň. Prolesla stízněným prostorem a skrčila se za nábytkem, odkud snímala děti. Chlapec se opřel o zeď a zakryl si oči rukama. Počítal do 30.
Malá dívka s hnědými vlasy staženými do culíku procházela chodbou. Najednou se její pohyby staly velmi pomalé a hudba přestala hrát. Bylo tam ohlušující ticho. Nemohl jsem ani slyšet zvuk jejich kroků. Kamera se začala třást, jako by se celá místnost nakláněla do strany. Začalo se mi přitom dělat zle. Dívka vstoupila do místnosti, která končila na konci chodby. V místnosti byla ve zdi malá dvířka. Klekla k ním a rukou chytla malou kliku. Kamera se začala prodírat úzkým otvorem blíž k ní a čočka kamery byla zaměřená na dívku. Nemohl jsem rozeznat, co je na druhé straně, ale mohl jsem vidět část místnosti. Zdálo se, že v ní nic není. Nebyl tam skoro žádný nábytek, nebyla tam ani okna. Zdi byly jen natřené na rudo. Jakmile otevřela malé dveře a vlezla dovnitř, hned je za sebou zavřela. Kamera zaměřila jiný pokoj. Chlapec, který měl zakryté oči a byl otočený směrem ke zdi, zvuk znovu začal fungovat. 27, 28, 29, 30. Prudce se otrhl od zdi a rozhlídl se. Začal prohledávat dům a hledat ostatní děti. Poklekl ke stolu, před kterým se schovávala malá holčička s blondětými kudrnatými vlásky, která vylezla spod stolu. Vešel do další místnosti a otevřel dveře od šatníku. Nakukoval za nábytek. Objevoval náhodné děti, které vylezaly ze svých úkrytů. Hra skončila, ale stále jsem myslel na jednu věc. Oni nenašli tu malou holčičku, která vlezla za ty malé dveře. Už se tam ani neukázala. Měl jsem zase problém usnout tu noc. Pokaždé, když moje máma zasla světla a odešla z mého pokoje, zavřela za sebou dveře. Byl jsem naplněný nesnesitelným pocitem neklidu a strachu. Klekl jsem si vedle své postele. Ruce a kolena jsem zatlačil do podlahy. Opatrně jsem nahlédl pod postel. Slyšel jsem zvuk mého těžkého třesoucího se dechu a moje bušící srdce, které vypadalo, jako by chtělo vyskočit z mé hrudi. Položil jsem hlavu na chladnou podlahu a moje oči hleděly do tmy pod postelí. Pod postelí byl můj plyšový králík, který byl zahalen černými stíny. Neobtěžoval jsem se pro něj natáhnout ruku. Postavil jsem se na své bosé nohy a potácel se kolem ložnice rodičů. Zeptal jsem se jich, jestli bych dnes nemohl spát s nimi. Moje máma jen zavrtěla hlavou a nabídla mi, že mě doprovodí zpátky do mého pokoje. Jak jsem zase ležel ve své posteli, uslyšel jsem zvuk toho, jak něco klepe na mé okno. Nemohl jsem se přinutit otočit a zkontrolovat to. Moje srdce zase bušilo v mé hrudi, jako by chtělo vyskočit ven. Klepání stále pokračovalo a znělo to jako zvuk prstů, které klepají na okenní tabuli. Začal jsem cítit nutkání křičet, ale nemohl jsem ze sebe vydat ani hlásku. Po chvíli jsem se donutil a koutkem oka jsem pohlédl na to okno. Byl tam černý stín, který na mě zíral skrze okno. Povedlo se mi zařvat. Dveře se otevřely a dovnitř vtrhli moji rodiče. Matka klekla na kolena k mé posteli a ptala se, co se děje. Snažil jsem se jí vysvětlit, že jsem viděl někoho za mým oknem a přitom mi stékaly slzy po tváři. Máma mi vysvětlila, že to byla jen další noční můra a přitom mě hladila po vlasech, zatímco můj otec hleděl z okna. Po chvíli vyšel z mého pokoje ven a šel zkontrolovat a prohledat dvorek. Nic nenašel. Na tu show jsem se podíval znovu až za pár dní. Skupina dětí seděla u stolu. Holčička s černými culíky si četla knížku. Jejich strany pokrývala malá, černá písmena. Vypadalo to jako Bible, ale taky to vypadalo, že se tam píše o něčem jiném. Po chvíli předala knížku jinému dítěti. Když chlapec začal číst, neklid ve mně se ještě zesílil. Slova sice připomínala pasáže z Bible, ale nebylo to nic normálního. Ve scéně, která následovala, stejná skupinka dětí seděla ve své třídě. Dívali se před sebe. V pozadí se ozýval slabý hlas. Někdo tam plakal. I přesto hlas v pozadí něco říkal celé třídě.
Po chvíli se plášť změnil v nepřetržitý kvílející zvuk. Mé srdce se opět rozbušilo, jako by chtělo vyskočit z hrudi. Najednou něco blízklo přes obrazovku. Nebylo to tam ani vteřinu, takže jsem opět nemohl určit to, co to bylo. V tom se něco znovu zablízklo přes obrazovku. Byl to záblesk ruky, která vypadala, že patří dítěti. Nářek a brek v pozadí stále sílil. Náhle se zableskl další obrázek. Byla tam ruka, která prsty jezdila později a přitom odlupovala zbytky její barvy. Jedna holčička vstala ze židle a nejistým krokem šla k přední části učebny. Klekla si a začala zvracet na podlahu. Proud na žloutlé kapalně se jí vynořil z úst a stékal k zemi. Záznam skončil a pravidelné vysílání stanice bylo obnoveno. Když jsem se druhý den probudil, uslyšel jsem svou mámu vzlikat. Nepamatuju si, co se stalo, ale moji rodiče přinesli všechno naše oblečení a věci ven a dávali je do auta. Poté jsme se vrátili do našeho bývalého města. Předtím, než jsme odjeli, zachytil jsem jen několik slov z jejich rozhovorů. Rodiče ještě mluvili s policií. Policista jim něco vysvětloval s vážným výrazem na tváři a za dalších několik sekund jen přikývl. Vzpomínám si, že mluvili ohledně dětské show, která se vysílala u nás ve městě. Nechápal jsem, co všechno jim říkal, ale vzpomínám si, že mluvil o sousedech a náboženském shromáždění v našem městě. Vysvětlil, že to natáčení bylo v místní školce, která patřila jedné z rodin. A taky zmínil něco jako slova podzemní tunely a skryté místnosti. Nechápal jsem to, ale cítil jsem, jak mi opět buší srdce. Udělalo se mi zle od žaludku, když jsem ho slyšel mluvit o rudě vymalovaném pokoji. Vrátili jsme se do pohodlí našeho bývalého města. Znovu jsem se setkal se svými kamarády a znovu šel do mého oblíbeného parku. Po dlouhou dobu jsem vzpomínal na to izolované město, ale když jsem vyrostl, tak se to do mé mysli vrátilo znovu. Někdy se snažím věřit tomu, že většina toho byly jen mé dětské sny a bludy, ale když na to tak vzpomínám, všechny pocity se mi vrací. Vzpomínky na něco, co jsem nemohl pochopit a stále to pochopit nedokážu. Pomoc, pomoc. Blá. Nebudu vás obtěžovat s něčím takovým. I kdybych žádal o vaši pomoc, nemůžete mi ji poskytnout. Protože vaše pomoc je k ničemu. Proč? Protože nejste členem. Přeji si, abych také nebyl. Vše to začalo docela nevinně. Jedním telefonátem. Byl jsem vzhůru už nějakou tu hodinu. Vybaloval, uklízel a čekal na telefonát od instalatéra. Právě jsem se přestěhoval na chatu a dodavatelé postrhli snad úplně všechno. A kvůli tomu mám teď na krku báječný úkol. Obvolávání kompetentních lidí, kteří by dokázali napravit to, co dodavatelé zkazili. Mobil zazvonil ve 12:06. To není špatné. Pomyslel jsem si. Obvykle se instalatéři neobtěžují ozvat nebo se ukázat před 5:00. Když jsem zvedl mobil, nedostal jsem ani šanci pozdravit. Žena na lince mi kvapně řekla. Prosím, vyčkejte na dalšího dostupného operátora. Vyskočil jsem a sedl si na skřínku v kuchyni. Bylo to jedno z několika mála míst celé chatě, co nebylo narváno krabicemi. Hudba, co většinou hraje ve výtahu, mi pronikala z telefonu přímo do uší. Začínal jsem podřimovat, když hudba ustala a ozval se tón piana.
Znělo to jako tři noty, které k sobě docela nejdou. Z linky se ozval hlas. Vítejte v Bodworth Industries. Mé jméno je Samantha a dnes budu vaším operátorem. Vaše jméno? Nevěděl jsem, co mám říct, a tak jsem řekl své jméno. Pane, my víme, kdo jste. Jsem vaším operátorem. Prosím, udejte jméno, ke kterému budete mít přístup. Rozumím, odpověděl jsem. Může to být kdokoliv, pane. Jen potřebujeme jméno. Jo, ok. Vybavil jsem si jméno. Harold Withers. Pane, jako váš operátor musím poukázat, že fiktivní jména nebo jména lidí, které neznáte, nemohou být použita. Použita na co? Zeptal jsem se. Jak mohla vědět, že jsem si to jméno vymyslel? Celá věc mi přišla, jako by to byl nějaký prank. Ale těžko by znal někdo moje telefonní číslo. Přetvoření. Přetvoření? Haló? Je tohle instalatér? Zeptal jsem se. Vítejte v Bodford Industries. Mé jméno je Samantha. A dnes budu vaším operátorem. Jméno? Pral jsem to jako ano. A dal jsem jí jméno svojí ex-přítelkyně. Jessica Goodwin. Slyšel jsem klepání do tlačítek klávesnice na druhé straně telefonu. Znělo to, jako by žena do té klávesnice vmlátila pěstí. Po několika momentech se vrátila. Jessica Goodwin. Přetvoření je plánováno na 21. srpna 2017. Přejete si přeplánovat? Bylo jsem zticha. Nemohl jsem tomu uvěřit. Někdo si snad ze mě musel dělat prdel. Kdo to je? Jessica, jsi to ty? Hraješ na mě nějakou habaďuru? Žena dlouho neodpověděla. Myslel jsem si, že ať už je na druhé straně telefonu kdokoliv, právě zadržoval smích. Haló? Zeptal jsem se znovu. Ano nebo ne, pane? Zeptala se žena a čekala na odpověď. Ano? Řekl jsem a vůbec netušil, na co se ta žena ptá. Mám volnou schůzku v úterý. Šlo by to? V ten moment jsem si myslel, že se šílím. A že je to opravdu společnost instalatérů. A co dnes? Zeptal jsem se. Máte na dnešek něco dostupného? Obvykle nezařizujeme přeplánování na tak brzkou dobu. Ale dnes jsme měli jedno zrušení. Šlo by to tak ve 3 hodiny? Ve 3 hodiny by bylo fajn, řekl jsem. Tak ve 3 hodiny. Přejete si zdvořilostní telefonát? Jistě. Perfektní. Pracovníci z Bodworth Industries zkazují vřelé díky a vítáme vás v klubu. Přejeme vám krásný zbytek dne. Znovu se ozvaly podivné tóny a hovor vypadl. Přetočil jsem oči a vrátil se k vybalování věcí. Ve 3 hodiny znovu zazvonil mobil. Haló? Pane, opět vám volá Samantha z Bodworth Industries. Váš zdvořilostní hovor právě teď. Co tím myslí? Začal jsem mluvit, ale můj hlas byl přerušen znovu těmi tóny. Poté jsem uslyšel hlas mé ex-přítelkyně. Proč mi to děláš? Zeptala se. Ze jejího hlasu jsem poznal, že plakala. Jessica? Odpověděl jsem. Pane, řekl operátor. Nemůže vás slyšet. Tohle je zdvořilostní hovor. Schůzka se právě chýlí ke konci. Prosím, prosila Jessica. Nedělej to. Udělám cokoliv, co budeš chtít jen. Její hlas se přidusil a změnil se v sýpání. Vše, co jsem mohl slyšet na druhé straně telefonu, bylo šustění, oblečení a ještě více sýpání. Poté to přestalo. A někdo zvedl telefon z druhé strany. Naplánovaná akce byla dokončena, řekl hlas muže. Pracovníci z Bodworth Industries vzkazují vřelé díky. A vítáme vás v klubu. Přejeme vám krásný zbytek dne. Pane, ozvala se operátorka. Bylo to dostačující pro vaše potěšení?
Seděl jsem tam po dlouhou dobu. Studený pod mi stékal po hrudi. Jessica byla moje ex-přítelkyně od doby, co jsem na párty vešel do místnosti a načapal ji, jak je bez mým nejlepším kamarádem. Usmál jsem se a zašeptal. Bylo to perfektní. Úžasné, odpověděla. Pracovníci z Brotherhood Industries vás hodlají obsloužit. Přejete si zřídit další schůzku? Když jsem zíral na kapající vodu z mojí myčky, usmál jsem se ještě více. Ano, odpověděl jsem. Ano, to přeji. Jméno? Dan. Příjmení si nepamatuji. Je to dodavatel. Dan Redzibia. 13. července 2032. Přejete si přeplánovat? Ano, odpověděl jsem. Hodila by se vám tedy středa? Neříkala jste, že je volné úterý? Ano, to jsem říkala. Ale na neštěstí byl tento termín již obsazen jiným členem. Hodila by se vám středa? Ne. Mám v ten den pracovní pohovor. Co tedy ve čtvrtek? Čtvrtek na neštěstí není volný. Jste cíl přetvořený ve čtvrteční noc. Cože? Zeptal jsem se. Zopakovala mi tu stejnou věc. Můžeme přeplánovat moje přetvoření? Samozřejmě, pane, odpověděla žena. Znělo to, jako by se na druhé straně telefonu usmívala. Vždy je tu nějaký způsob. Čekal jsem, než řekne, jak to udělat. Mlčela. A jak? Vyhrkl jsem. Brotherhood Industries vždy hledá nové členy. Samozřejmě členství je na pozvání někoho z klubu. Bohužel byl náš klub tento rok zrušen. Ekonomický úpadek, války a politika. Co od vás žádáme, aby se zabránilo vašemu přetvoření, je pomoci nám získat několik nových členů. Světlo na konci tunelu. Pomyslel jsem si. Kolik nových členů potřebujete? 1000. Skoro jsem se zadusil. 1000? Ano, pane. V opačném případě budeme muset dodržet naplánování naší schůzky. Musíme vás informovat, že člen, který domluvil toto naplánování, žádal zdvořilostní telefonát. V ten moment se vše okolo mě zastavilo. Cokoliv teď ve svém životě udělám, nic nezmění. Nic nezmůžu. Vyschlo mi v puse. Vždy jsem si jen myslel, že je to jen dramatická scéna, kterou píší lidé do knih. Ale není. Seženu vám 1000 členů, zašeptal jsem. Pracovníci z Brotherhood Industries skazují vřelé díky a vítáme vás v klubu. Přejeme vám krásný zbytek dne. Spojení se přerušilo. Zavěsil jsem a zíral na telefon po dlouhou dobu. Jsem cíl pro přetvoření ve čtvrteční noc a někdo někde obdrží telefonát, aby slyšel mých několik posledních nádechů, pokud neseženu 1000 nových členů, kteří by se připojili k té organizaci. Je to docela vtipné. Vždy jsem se chtěl přidat k elitnímu klubu. Skull and Bones. Nový světový řád. Nejsem si jistý, jak se mi to povedlo, ale jsem členem. Teda až do čtvrtka. Jak jsem řekl na začátku, i kdybych vás požádal o pomoc, nemůžete mi ji poskytnout, protože nejste členem klubu. Členství je jedině přes pozvání. Zvu vás. Můžete mi pomoci. Jen zavolejte na číslo 630 296 7536.
Dnes večer mám skvělou příležitost podělit se se světem o místní folklor. Tyto staré příběhy jsou samozřejmě často znepokojivé, ale někdy skrývají poučení, na které by lidi neměli zapomínat. Naštěstí jsou tady lidé, jako je má matka, která sice neumí česky a nikdy nepoužívala počítač, ale často si jako jedna z mála ty příběhy ještě pamatuje. Teď si sedá před vysokou červenou svíčku, což znamená, že její příběh právě začíná. Budu psát a překládat pro vás, zatímco ona bude mluvit. Ani si nedokážu představit lepší prostředí pro tuto ještě zimní pohádku. V našem srubu je ticho, venku sněží a ledové vrcholky hor se odráží pod hvězdnou noční oblohou. Mohl bych mluvit o krásách dnešní noci ještě dlouho, ale bez dalších okulků pojďme na to. Příběh Outsidera. Před stovkami let byla tato vesnice úplně jiným místem než dnes. Každý člověk měl své místo. Byli to řezníci, pekaři, výrobci svíček, kováři, potravináři, bednáři a truhláři. Lidé se navzájem podporovali, protože věděli, že jsou na sobě závislí. Stačí, aby jedno vlákno pavučiny selhalo, na večeře unikne. A kdo by chtěl zůstat hladový? To také znamenalo, že se sousedé navzájem bedlivě sledovali, protože hřích jednoho člověka byl hříchem celé komunity. A tak začíná náš příběh. Jednoho zimního dne přišel do vesnice cizinec. Najednou byl ve městě nový člověk, který neměl své místo. Přijela po klikaté cestě na krytém voze. Prchala před smrtí a nebezpečím. Potřebovala pomoc. Ale lidé jsou vůči cizincům podezřívaví. Musela tedy najít způsob, jak se uživit do léta, než roztaje sníh. A ona bude moci přejít horský průsmyk. Zkoušela hrát v místním hostinci, ale výčepní ji odmítl. Omlouval si ji, ale ženám ve městě se nelíbilo, jak se jejich muži dívají na onu cizinku. Zkoušela tedy pracovat v tkalcovnách a skladech, ale měla příliš jemné ruce a neuměla místní jazyk. Nemohla se tedy podílet na jejich klevetách, což z ní činilo hrozbu. Vyhnali ji. Na jejím studeném krytém voze se hromadil sníh. Outsiderka brala i ty nejnepříjemnější práce, aby přežila. Hnojila stáje, zametala ulice a uklízela domy téměř zadarmo. Ale stejně to nestačilo na zajištění jídla a tepla na zimu. Uchýlila se k podlým věcem. Věštění, prodávání lektvarů, podvodům s kartami. Každý večer se muži z vesnice přikradli ke krytému vozu s ubohou hrstí mincí, aby si chránili svou pověst. Očistili si boty od sněhu borovou větví, ale všichni věděli, co se v krytém voze děje. Jeden z nich se však od ostatních lišil. Byl to řezník a místo mincí přivezl dary v podobě jídla a kožešin. Nebylo jasné, o co mu jde. Možná si chtěl jen s někým popovídat, protože ani on nebyl ve vesnici šťastný. Řezník a cizinka se zblížili. Naplánovali, že společně opustí vesnici, jakmile se průsmyk uvolní. Pověsti se ve vesnici šířily rychle. Řezníkova rodina a přátelé zuřili kvůli jeho plánu opustit vesnici. Jakým právem se chtěl vzdát svého místa? Lidé na něm byli závislí. To nemohli dopustit. A věděli, že za to může cizinka. Lidi nevěděli, že řezník byl s cizinkou tu noc, kdy zapálili její krytý vůz. Tu noc vyšel ven, aby je zastavil. A v tu chvíli se věci zvrtly. Řezník zůstal ležet v kaluži vlastní krve, vedle hořícího vozu. A ta cizinka utekla do hor, ještě pod rouškou noci. V těch mrazivých horách nebylo žádné přístřeší. Ona však dělala, co mohla. Vykopala si tunel pokrytý větvemi, aby v něm mohla spát. Jedla kořínky a bobule. Ale z bobulí se jí brzy udělalo špatně a ona si jednu věc uvědomila. S takovou brzy zemře. Ale to nemohla dopustit. Už při pohledu na její třesoucí se hladové břicho to bylo jasné. Žena nosila v lůně řezníkovo dítě.
Zmocnilo se jí zoufalé šílenství. Vyšplhala na vrchol pokrouceného štítu. A tam, obklopená kvílením větru a absolutní tmou, vzývala jakoukoliv moc, která by ji mohla vyslyšet. Nabídla jí všechno a požádala jí jen o dvě věci. Život a pomstu. Něco tam venku jí muselo naslouchat, protože jí bylo dopřáno obojí. Cizinka a její příbuzní budou žít, ale na opačné straně hory. Víte, lidé z vesnice toužili po teple a světle. A cizince a jejímu dítěti se bude dařit ve tmě a chladu. Lidé z vesnice stárli a báli se smrti. Cizinka a její dítě stárlo pomalu. Nebáli se žádné smrtící zbraně. Lidé ve vesnici pociťovali hlad a žízeň. Cizinka a její dítě potřebovali potravu jen jednou za rok. A to z masa živých. A tak to bylo a je. Když jsou zimní noci nejdelší, sestoupí cizinka a její dítě z mrazivých vrcholků na lov. Vždy je záhadou, kdo bude kořistí. Může to být jen hloupé zlobivé dítě, které nedbalo mači na varování, aby se za tmy vrátilo dovnitř. Studené ruce, kterého zezadu chytí za krk, jsou to poslední, co kdy ucítí. Může to být tvrdohlavý farmář, který venku opravuje plot u temného stromořadí. Krik a nechty táhnoucí se v mrazivé hlíně a během chvíle je pryč. Pohltí ho stíny pod stromy, jako by tam nikdy předtím nebyl. Nebo to mohl být i někdo výjimečný. Jedno je však jasné. Lidé z vesnice nejsou vždy snězeni tam, kde je to chytí. To by bylo příliš jednoduché. Někteří jsou odvlečeni cizinci za účelem rozmnožování, aby vytvořili více svého druhu. Jiní jsou využívaní jen pro sport. Prostě je chtějí lovit. Poté, co poslouží svému účelu, uchovávají ledovcové jeskyně jejich maso čerstvé po celý rok. Vesnice se od doby, kdy jsem poprvé přijela cizinka na svém krytém voze, změnila. Teď tady jsou elektrická světla a kovové věže. Plasty, všelijaké eskalátory. No dokonce i bezdrátový internet. Vesnice se rozrostla, ale lidé jsou stále stejní. Jenom kořistí pro ty tam venku. A tak každý rok, když se dny zkracují a noci jsou chladné, zůstávají obyvatele této vesnice po západu slunce doma. Zamykají dveře, okna, zapolují vysokou červenou svíci na památku svého hříchu. Lidé se snaží zapomenout na všechny ty lidi, kteří se v tomto ročním období ztratí, protože cizinci jsou tu pořád, plní života a plní pomsty. A tak končí příběh. Matka sfoukne svíčku, kterou obyvatelé této chalupy zapálili v blahovém domnění, že je před námi ochrání. Dobře jsme se dnes v noci najedli, ale už musíme jít. Skoro svítá. Snad pro vás příští rok budu mít opět příběh, který vám budu vyprávět. Až příští rok opět sejdeme dolů, abychom se nakrmili. Vítr hučel mezi opuštěnými budovami, které kdysi tvořily rušné město. Známky lidské přítomnosti byly dávno pryč, nahrazeny jen tichem a chladem. Tmavé mraky zakrývaly oblohu, takže slunce nepronikalo do opuštěných ulic, které teď byly pouze chodbami smrti. Na náměstí, které kdysi ožívalo radostným šramotem, nyní vládla beznaděj a smrt. Nikdo by neřekl, že to bývalo místo, kde se lidé smáli, milovali a sněli o budoucnosti. Joel se pohyboval opatrně přes trosky. Jeho zvědavý pohled se zastavil u hroutící se budovy, ze které pronikalo slabé světlo.
S každým krokem stoupal adrenalin v jeho žilách, protože věděl, že nikdy není sám. Byl to svět, který se změnil v něco temného. Svět plný mrtvých, kteří chodili mezi námi jako stíny. Joel byl jedním z těch, kteří přežili. Naučil se vyhnout nekonečným hladovým hordám, všem těm mrtvým očím, dál od kousnutí a vlastní smrti. Jeho tvář byla hrubá od dnů strávených tam venku. Jeho oči však byly odhodlané, jako by v sobě skrývali celý příběh světa, který už dávno neexistoval. Cesta Joela vedla do upuštěného obchodu, ve kterém bývalo vše, co si jen člověk mohl přát. Nyní byly regály vyprázdněné a poličky odkryté, jako by zde nikdy nic nebylo. Joel se však nezastavil, aniž by věnoval místu nějakou pozornost. Jeho mysl byla upřena na jediný cíl. Najít něco, co by mohlo být užitečné. Něco, co by mu pomohlo přežít další den. Zatímco procházel temnými uličkami obchodu, náhle ucítil pach zhnilého masa. Jeho pohled se okamžitě zaměřil na rozbité okno vedle něj. Z ničeho nic, s nečekanou rychlostí, vyskočil stín a Joel byl donucený reagovat instinktivně. Jeho sekera se srazila s mrtvolou, která kdysi bývala živým člověkem. Její tvář však byla zkreslená a její oči byly prázdné, jako by byly zbaveny všeho lidského. V zápětí nemrtvá bytost padla k zemi, ale Joel věděl, že to byl jen začátek. Nekonečné hordy mrtvých se potulovaly městem, pohlcené touhou po lidském mase. Joel se vrátil zpátky do temné ulice, kde znovu pocítil chladný vítr. Opatrně se prodíral tichými uličkami, když náhle zaslechl slabý šepot. Joeli. Joeli. Slyšel své jméno vzdálené v temnotě. Stuhl, nevěřící svým vlastním uším. Kdo by mohl znát jeho jméno v tomto zatraceném světě? Najednou se před ním objevila postava. Byla to menší žena. Jejíž tvář byla zahalena stíny. Joeli, pamatuješ si mě? Zeptala se hlasem, který mu zněl povědomě. Joel s úžasem poznal hlas své dávno ztracené dcery Sarah. Ty nejsi skutečná. Nemůžeš být zpátky. Mumlal si sám pro sebe Joel, snažíc se dostat přeludy ze své vyčerpané mysli. Stín Sarah k němu přistoupil a jeho srdce se náhle rozbušilo. Tati, tohle není konec. Ještě existuje šance na tvé spasení, šeptala mu do ucha. Jen nesmíš přestat bojovat. Tvůj příběh ještě není u konce. Joel zíral na postavu své dcery, zmatený a otřesený. Pak se z dálky ozvaly znovu hrozivé výkřiky. Hordy nemrtvých se blížily. Joel věděl, že nemá čas na sentimentální setkání. Srdce plné odhodlání a touhy po přežití. Rozhodl se pokračovat dál ve své cestě, se stínem Sarah vedoucím ho vpřed. Joel se bořil hlouběji do tmy, následující svou dceru. Před ním se objevila úzká ulička, až za koutem odkud se nesly neklidné chrčení a zvracení mrtvých. Nekonečné množství temných stínů se pohybovaly směrem k němu. Bylo jich už tolik, že zvuk jejich hladového chrčení byl téměř ohlušující. Joel vytáhl ze svého opasku pistoli a připravil se k boji. Jeho srdce bylo jako kladivo, ale jeho mysl byla jako led. Sarah jen zůstávala po boku, zdánlivě nesená větrem temnoty. Tati, myslím, že nemáš na výběr, promluvila tajemná postava. Musíš bojovat. Nejen pro sebe, ale i pro všechny ostatní, kdo zůstali. Kreatury se přibližovaly. Jejich zkreslené tváře se třpitily v chladném světle měsíce. Joel stiskl spoušť a jednoho po druhém skolil. Jeho pohyby byly rychlé a přesné, jako by stuhlý svět kolem něj zpomalil čas. Každý výstřel byl jako poslední vzdech pro každou nemrtvou bytost, kterou zasáhl. Avšak jejich počet byl nekonečný. Přestože se snažil odsunout bez naděje, zjišťoval, že není možné vyhrát. Sarah svého otce sledovala klidným pohledem. Pamatuj, Joeli, i když se zdá, že jsou mrtví neporazitelní,
Ve skutečnosti mají své slabiny. Joel začal postupně rozpoznávat vzory v chování zombí. Obyčejný člověk by pod tíhou těchto okolností dávno ztratil naději, ale Joel byl odhodlaný přežít. Když se konečně zdálo, že temné uličky jsou bezpečné, Joel si oddychl. Jeho oči začaly hledat Sarah stín, ale ta zmizela stejně náhle, jako se objevila. Byl v temnotě. Opět sám, jen se sekerou v ruce a myšlenkami o své ztracené dceři. Joeli, nezapomeň, že naděje není vždy jasně viditelná. Zněl hlas v jeho hlavě. Bylo těžké pochopit, zda to byla skutečná rada, nebo jen pouze další iluze v jeho vyčerpaném vědomí. S nejistotou v srdci a se zbraní pevně v ruce se Joel vydal dál do temného města, které nyní bylo jen stínem dřívějšího světa. Bojoval nejen proti hordám nemrtvých, ale také proti vlastním strachům a pochybám. Jeho příběh pokračoval temným světem, kde každý krok mohl být tím posledním. Joelovy boty škrábaly o popraskaný asfalt, když se vydával dále do srdce opuštěného města. Temné budovy vytvářely stíny, které se zdály být jako živé bytosti, číhající na vhodnou chvíli, aby pohltili každý znak života. Joel věděl, že musí pokračovat. Nemohl si dovolit zastavit. Při každém kroku se cítil stále více pohlcený temnotou kolem sebe. Jeho mysl byla zaliděná nejen vzpomínkami na minulost, ale také viděnou budoucnosti, která se však prozatím vzdála být v nedohlednu. Znovu zaslechl vzdálený šepot. Tentokrát to však nebylo jeho jméno. Bylo to tajemné šeptání, jako by s ním v jeho nitru něco komunikovalo. Když se blížil k rozbitému mostu, jeho uši zachytili šermotění kroků. Otočil se rychle, připravený, se sekerou v ruce. Před ním stála malá postava, tvář zakrytá hadrem. Byla to Ellie, dívka, kterou mu osud přivedl do života jako světlo v temnotě. Joeli? Zeptala se nejistě, odhalujíc částečně svou tvář. Její oči svítily touhou po přežití a znovu objevené naději. Joel byl v šoku. Jak by mohla být Ellie tady? Přece ji nechal v bezpečí, daleko od tohoto zkaženého světa. Ellie mu vysvětlila, jak se dostala až sem a jak musela bojovat sama za sebe. Její slova byla plná odhodlání, ale i zoufalství. Joel ucítil tíhu odpovědnosti na svých ramenou. Jak mu bylo jasné, že Ellie je teď součástí tohoto ztraceného světa, stejně jako on. Společně se rozhodli pokračovat v cestě přes most, který byl spojnicí mezi nimi a možným útočištěm. Otevřeli bránu a vešli na most, kde byla tma tak hustá, že se skoro zdálo, že je může celé pohltit. Kde si v dáli uslyšeli známý zvuk zombí. Najednou, v záplavě temnoty a hladových očí, se znovu objevila tajemná postava, kterou Joel poznal. Byla to Sarah. Znovu stála před ním. Tati, věř v sebe. Zvládnete to, šeptala mu, zatímco se připravoval k boji. S posilněnou odhodlaností pokračoval Joel, Ellie a stín Sarah vpřed, překonávající všechny překážky. Nakonec dorazili k opuštěnému útočišti. Joel, Ellie a stín Sarah pokračovali dál, snažili se být tiše, když v tom náhle uslyšeli, jak se vzduchem nesl děsivý zvuk. Charakteristické klikání. Klikaři, pronesl sám pro sebe Joel. Klikaři byli mnohem nebezpečnější než běžné zombie. Jejich schopnost lovit byla posílená tím, že byli úplně závislí na echu klikavého zvuku, které vydávali. Byli rychlí a agresivní. Vstoupit do jejich dosahu bylo jako vstup do pasti smrti. Joel instinktivně stáhl Ellie a stín Sarah do tmy a zkusil se vyhnout klikerům. Ale bylo to těžší, než si myslel. Skupina se náhle přiblížila. Kliker byl jen pár metrů daleko a Joel věděl, že boj se nevyhne. Snažil se zvážit možnosti, ale bylo jich moc. A v tu nejnevhodnější chvíli si jich jeden z nich všiml. Ellie se přidala k boji, ale bylo jich příliš mnoho.
Vydávali se za nimi, vydávajíc děsivé zvuky. Každý pohyb byl klíčovým okamžikem mezi životem a smrtí. Náhle Joel pocítil kousanec v jeho krku, jako jeden z klikerů zasáhl. Pocítil, jak houbový parazit proniká do jeho kůže. Bolest se mu vrila do mysli. Pokusil se vzepřít a bojovat, ale kliker ho rychle srazil k zemi. Ellie a stín Sarah křičeli jeho jméno, ale Joel věděl, že už není cesty zpět. Cítil, jak klikerovi zuby pronikají do jeho hrdla, jak život uniká z jeho těla. Byl to konec jeho příběhu. Boje, který trval od chvíle, kdy svět ztratil svou lidskost. Zombie se od něj otáhl, nechávajíc ho na zemi. Joelovi oči pomalu začaly ztrácet život. Jeho tělo bylo jen dalším kusem masa pro tyto hladové stíny zkaženého světa. Ellie a Sarah stály jen několik kroků od jeho mrtvého těla a v jejich očích byla smutek a bezmoc. Klikeři se posunuli dál, hledajíc další oběti v temné krajině opuštěného města. Joelovo tělo zůstalo ležet na zemi. Byl to stín minulosti, který teď spočíval v tichu a tmě, zapomenutý v tomto světě, kde přežití bylo nejtvrdším bojem a smrt neodvratným osudem. Říká se, že život po maturitě by měl být lepší. Dostanete diplom a pak vás všude přivítají s otevřenou náručí. No tak určitě. Všechny ty dárky, gratulace, které dostanete, to všechno vás má připravit na nový svět, do kterého se chystáte vstoupit. Právě jste si prošli peklem 4 roky střední školy. Co by tedy mohlo být horší? 4 roky stresu a dramatu. A teď se konečně můžete stát dospělými. No ale život po střední není přesně takový, jaký si myslíš, že bude. Neřeknou ti totiž všechno. Neřeknou ti skutečné tajemství světa. O společnosti. O tom nekonečném koloběhu peněz. O tom nekonečném úsilí vůbec ty peníze samé vydělat. A už vůbec ti neřeknou o lidské chamtivosti. Kdybych to věděl, možná bych na to všechno byl líp připravený. Možná bych ani nebyl tak samolibý. A možná bych neskončil tam, kde jsem teď. Sledování spánku. Nejnovější způsob, jak si rychle vydělat peníze. Řekl mi o tom Manny. Starý, dobrozrdečný Manny. Myslel to dobře, já vím. Vždyť to byl můj nejlepší kamarád už od prváku. Nevěděl, co se nám může stát. Oba jsme se prostě jen po maturitě snažili vydělat peníze. Byli jsme ještě děti. Nebo pořád jsme. Nafoukané děti. Mysleli jsme si o sobě, že jsme moc dobří na to, aby jsme dělali někde v mekáči. A nebo makali rukama někde u pokladny v Kauflandu. Chtěli jsme něco, co nám snadno a rychle přinese velké peníze. Netrvalo to dlouho a skutečně jsme něco našli. Sleep watching, neboli sledování lidí, když spí. Doslova práci, u které vás platí za nic nedělání. Napsal mi na WhatsAppu. Oli, jediné, co musíš udělat je to, že musíš sedět u počítače a musíš zůstat vzhůru. Podle toho, co mi napsal, vyhlídání něčího spánku byla ta nejjednodušší práce na světě. Ale víte, jak to chodí. Jako většina věcí, které končí nakonec katastrofou, se to zdálo příliš dobré na to, aby to byla pravda. Tehdy jsem byl ale nadšený. Rozběhl jsem se ke svému počítači nadšením chlapce, který právě našel vonku v pátý zlatý kupon. S nikým dalším jsem o tom nemluvil. Jen jsem sedl ke stolnímu počítači, spustil Chrome a začal vyhledávat úžasný svět sleep watchingu. Víte, za mě to byl totiž docela geniální nápad. Lidi se totiž bojí být sami. A s tím, jak je dnes svět propojený, už nemusí v noci být sami. Tito lidé samozřejmě nesmírně dobře platili za to, že během jejich spánku někdo bude hlídat. Stránky byly vlastně i docela dobře vymyšlené. Můžete se zaregistrovat jako důvěryhodný hlídač a za pár dní vám bude přidělený spáč v nouzi. Tak jsem se zaregistroval. Oliver Twitch. Napsal jsem do horní lišty. To je informace, kterou byste nikdy neměli vkládat na žádnou webovou stránku. Chtěl jsem ale u stránek projít bezpečnostní kontrolou,
A tou dobou jsem nevěděl, jestli to půjde i se skrytou identitou. Několik dní trvalo, než mi konečně přišel přijímací e-mail. To čekání samotné bylo nekonečné. Ani nevím, kolikrát jsem za tu dobu zmáčkl F5. Okamžitě jsem se na webové stránce přihlásil. A k mému překvapení jsem měl už upozornění od spícího člověka v nouzi. Nepřemýšlel jsem nad tím. Jen jsem věděl, že mi chce někdo dobře zaplatit. Klikl jsem na odkaz a zobrazil se mi stručný profil spáče, který si mě žádal při svém spánku. Jmenovala se Viola. Hezké jméno pro milou nevinnou starou dámu. Byla 84 letá a v životě osamělá. Její manžel před několika lety zemřel a rodina jí pronajala byt a zapomněla na ní. Na svůj profil napsala, že má poslední dobou problémy se spánkem. A já si naivně myslel, že když se v jejím životě objeví někdo mladší, hodně jí to uleví s jejími problémy s nespavostí. Okamžitě jsem tady s touto nabídkou souhlasil. Peníze za práci se zdaly být úžasné. Staří lidi platili nesmírně dobře. Jen jsme si ten den chvíli psali. Byly to jen krátké výměny zpráv. Chtěla se jen ujistit, že mi ta práce a plat vyhovují. Jediné, co potřebovala, bylo to, abych byl na přenosu z webkamery. No a prý jí nevadí, když budu v noci dělat cokoliv jiného. Když jsme spolu mluvili, bylo to někdy kolem poledne, tak jsem se rozhodl, že si na chvíli zdřímnu. Musel jsem se totiž připravit na noční šichtu. Budu muset být vzhůru celou noc, ale dostanu za to skvěle zaplaceno. Tam, kde bydlela, se už smívalo kolem 9. U nás o hodinu později. Takže když jsme se chystali volat, u nás bylo ještě světlo. Než jsem stiskl tlačítko vytáčení, objevilo se na obrazovce vyskakovací okno. Speciální zpráva přímo ze stránek sleepwatchers.net. Pravidla stálo v horní části obrazovky. Pod tímto jednoduchým nadpisem byl uvedený krátký seznam. Pravidlo první. Neusínejte. Pravidlo druhé. Za žádných okolností nesmíte spícího probudit. Pravidlo třetí. Nedotýkejte se červeného nouzového tlačítka, pokud se nejedná o člověka v nouzi. Pravidlo čtvrté. Nesmíte usnout. Pamatuju si, jak jsem se nad tím tehdy zasmál. Bylo to tak triviální. Zdravý rozum ti přece musí říct, že tohle všechno musíš dodržet, pokud takovou práci vezmeš. Bez váhání jsem kliknul na tlačítko souhlasu ve spodní části obrazovky a pak jsem jen čekal, až se můj hovor s Violou spojí. Byla to tak milá stará dáma. Objevila se na obrazovce. Ve tváři měla nevinný úsměv a vypadala šťastná, že mě vidí. Ahojky, Olivere, řekla. Jsem tak šťastná, že to pro mě děláš. Doufám, že ti ta práce nespůsobí žádné potíže. Jen jsem se usmál zpátky a pokrčil rameny. Ujistil jsem se, že mám otevřených několik záložek, na kterých budu pracovat, zatímco ona bude spát. Popřál jsem jí na dobrou noc a ona si lehla do postele. Za několik okamžiků už klidně spala. Chvíli jsem ji jen tak pozoroval. Pozorovat někoho, jak spí, je hodně zvláštní pocit. Pozorovat, jak se pomalu pohybuje hrudník, jak dýchá. Sledoval jsem Violu v jejím nejzranitelnější chvíli. Věděl jsem sice, že se není čeho bát, no ale to se může každou chvíli změnit. Už po chvíli sledování Violy, jak spí, jsem začal surfovat po internetu. Na nekonečné hledání jsem měl celou noc, takže jsem naštěstí dostával zaplaceno za to, co bych stejně tu noc dělal. Noc proběhla v klidu. V jednu chvíli se mi sice během noci zdálo, jako bych zaslechl z hovoru nějaké dýchání. Nemyslím teď dýchání Violy. Další. No ale to se prostě může stát. Dobře jsem věděl, že tyhle zvuky vydávají všechny videokamery, když obě strany mlčí. Ale když nad tím teď přemýšlím, tak jenom já jsem byl motnutý. Ráno, když první sluneční paprsky začaly naplňovat Violčin pokoj, probudila se. Žádný budík nebyl potřeba, jen sluneční světlo. Náhodou jsem se na ní v ten moment díval. Byla to prostě jenom moje práce, víte? Jejím prvním pohybem byl pohled na stranu. Na prázdnou stranu postele. Položila tam nepoužívaný polštář a přísahal bych, že jsem viděl, jak se její tělo zachvělo. Pomalu se otočila k notebooku, k
který ležel na stole vedle její postele. Když mě uviděla, znovu se usmála tím svým upřímným úsměvem a zeptala se mě, jakou jsem měl noc. Řekl jsem jí, že všechno probíhalo hladce. V tu chvíli si s úlevou povzdechla a poděkovala mi. Řekla mi, že se právě vyspala nejlépe za celé týdny a ať se mi daří. Pak zavěsila. Ať chcete nebo ne, pořád jsem teenager. Jsem zvyklý nespat celou noc. Ale po hotové práci jsem s úsměvem na tváři spokojeně ulehl do postele. Několik dalších nocí bylo stejných. Kolem 8 večer jsem Viole zavolal. Zapnul video. Neuběhlo ani 5 minut a ona už spala. Díky bohu. Internet je nekonečný. Během těch nocí jsem se dozvěděl tolik zbytečných kravin. Jedna noc ale byla nestandardní. Vzpomínám si na to docela dobře. Viola se probudila kolem 3. Ospala na mě kývla a zamířila do koupelny, která byla v úhlu její kamery. Hovor jsem však příliš nesledoval. Nemělo to smysl, vždyť se na něm nikdy nic nezměnilo. Možná jsem si v tu chvíli jen chtěl odpočinout od internetu. Díval jsem se na ní, když byla na záchodě. Možná z nudy a možná proto, že jsem chtěl, aby se cítila v bezpečí, až se vrátí do postele, že jsem tam. Už si to ani pořádně nepamatuju. Něco jsem ale v jejím pokoji viděl, když byla na záchodě. Bylo to jen na vteřinu. Ale přísahám, že jsem to viděl. Ruku. Přerostlou bělavě bílou ruku. Byla za závěsem, který zakrýval okno. Viděl jsem ji jen na vteřinu, ale zvedly se mi všechny chlupy na těle do pozoru. Dál jsem zíral do stejného místa a snažil se zachytit důkazy toho, že se něco děje. Nic se ale nedělo. Tak jsem to hodil za hlavu. Svedl to na půlnoční ospalost a otevřel si Red Bull. Viola vyšla z toalety a vrátila se do postele. Jediné, co se mnou sdílela, byl ten jemný úsměv, než její hlava dopadla na polštář a ona pokojně usnula. To, jak rychle usnula, jakoby spánek bral jako luxus. Takový luxus, o který jsem v poslední době přicházel. Cítil jsem se ale hrdý, že jsem člověk, který ten luxus může vrátit. O několik nocí později před 5 dny se ale všechno změnilo. Noc jako vždy začala normálně. Viola a já už jsme dodržovali zavedené zvyklosti. Ona mi pošeptala na dobrou noc a šla spát. Pak nastalo ticho v jejím pokoji. Zvuk mého klikání do Google. Snažil jsem se najít nějaké informace, které jsem ještě nečetl. Všechno bylo normální. A taky to všechno byla moje chyba. Ten den jsem si nezdřímnul tolik, kolik bych měl. A neměl jsem u sebe Red Bull. Nesnažil jsem se dostatečně, abych zůstal vzhůru. Usnul jsem. Porušil jsem tím pravidla. Spal jsem docela tvrdě. Byl jsem mimo nejmíň hodinu. Poslintal jsem si celou klávesnici. Byl jsem tam úplně zbytečný pro Violu. Najednou jsem se probudil. Myslím, že jsem uslyšel nějakou ránu. Už si to ale přesně nepamatuju. Rychle jsem se zpamatoval. Nebyl jsem si jistý, co se děje, ale myslím, že moje tělo instinktivně vědělo, že je něco špatně. Když se moje hlava zpamatovala a já si uvědomil, kde jsem a co dělám, najel jsem na lištu s kamerou. To, co mě probudilo, ji ani v nejmenším nevyrušilo. Usmál jsem se tedy sám pro sebe. Snad tedy tohle Viola nezjistí a všechno bude v pořádku. Tu noc jsem ho ale uviděl. Ta nelidská postava, které doteď říkám pozorovatel. Můj úsměv okamžitě zmizel. Stál v rohu Violy na pokoje, skrytý ve tmě. Co jsem ale na něm dokázal rozeznat, byla jeho extrémní výška a úzké tělo. Viděl jsem taky jeho oči. Byly bílé. Úplně bílé. Zdály se, že odrážejí nějaké bezbožné světlo a mířili přitom přímo na mě. Nemohl jsem se ani pohnout. Úplně mě na židli zamrzelo. Začal se pohybovat směrem k Viole. Nešel a ani se nevznášel jako duch. Pohyboval se naprosto plynule a zároveň byly jeho pohyby naprosto strnulé. Viola k němu spala zády a její spící tvář byla namířená mým směrem. V tu chvíli jsem porušil druhé pravidlo. Víte,
udělal jsem tu jedinou věc, která mě napadla. Zakřičel jsem. Křičel jsem na Violu, snažil se jí probudit. To se mi taky povedlo. Teď si ale přeju, aby se to nestalo. Její oči se otevřely a okamžitě se spojily s těmi mými. V tu chvíli se na ní podíval. Začal jí napadat. Znovu a znovu. Vydávalo to odporný, vlhký zvuk. Rytmické dunění. Všecko jsem to viděl. Viděl jsem její překvapený výraz, když se poprvé probudila. Zmatek v její tváři, když se do ní ta příšera zakousla. A ten strach, když si uvědomila, co se děje. Všude byla krev. Nepřestávala téct. Viola na mě celou tu dobu upírala své oči. Plakala. Vytrvale plakala. Zatímco on jí kousal a mlátil. Oli. Sotva se mi slyšel šeptat. Razím. Pomoz mi. Snažil jsem se udělat to jediné, co jsem mohl. Popadl jsem myš a klikal na červené tlačítko nouze. Na to tlačítko, které se má použít jen v případě nouze. Nefungovalo to. Tato funkce je v současné době omezená pro uživatele Wishbone 43. Důvod? Neuposlechnutí pravidel. Nějakým způsobem věděli, že jsem usnul. Věděli to a teď mě trestali. Obrátil jsem svou pozornost k té věci. Ty obrovské ruce, které kdysi byly bílé, teď byly celé od krve. Violiny oči byly bez života. Tou dobou už musela být mrtvá. Pořád jsem ale slyšel její prosby o pomoc. Křičel jsem. Plakal jsem, seděl u počítače v levou dlaních. Viola zemřela kvůli mně. Nevinná stará paní zemřela, protože jsem nedokázal své hloupé oči udržet otevřené. Poslouchal jsem to neustálé bušení a odporné mlaskání. Po chvíli to konečně přestalo. Stálo mě veškerou odvahu, abych zvedl oči. Ale udělal jsem to. Ty bílé oči té věci se na mě dívaly. Ty obrovské ruce pokryté violinou krví bezvládně visely po stranách. Nic to neříkalo, ale vím, co se mi to snažilo říct. Všechno je to tvoje vina. Od té noci jsem nespal. Viola mě pořád straší ve vzpomínkách. Kdykoliv zavřu oči, je tam. Křičí na mě. Proklíná moje jméno tím svým nevinným hlasem. Ví, že je to moje vina a nedovolí mi na to zapomenout. Ta věc si pro mě jde. Violina smrt byla jen začátek. První část dvoudílného trestu. Moje smrt bude část druhá. Nevím, co mám dělat. Nikomu jinému jsem to neřekl. Vím, že každý, komu bych to mohl říct, by si myslel, že jsem blázen. A kdyby mě okamžitě nenazval bláznem, tak by věděl, že Violina smrt je moje vina. To, že má ta zrůda ruce od krve, není její vina, ale moje. Každou noc je blíž a blíž. Nejdřív to byly jen stíny. Věci, které by se daly zaměnit za něco jiného, ale... Teď slyším jeho dech. Všude vidím ty ruce nasáklé krví. Ten tichý, téměř neslyšný dech. Slyším ho, ať už jdu kamkoliv. Pořád mě pozoruje. I teď je se mnou tady. Stojí za mnou. Sleduje při tom, co píšu. Kouká mi přes rameno a čte, co vám o něm píšu. Chce vědět všechno, co vám o něm chci říct. Tahle noční můra je mučení. Jestli se nevyspím, brzy se zblázním. Prosím, potřebuji tvoji pomoc. Prosím tě o to. Dám ti všechno, co mám, jen prosím, najdi můj účet na Sleep Watchers. Prosím, staň se mým hlídačem. Bez něj už další noc nepřežiju. Nenech mě umřít. A prosím, neusínej.
Ztracená výprava. Autor Michtoranus. Bylo to už pár týdnů, co se do Himalájí vydala skupina studentů s učitelem. Měl to být geologický průzkum, ale někdo z nich se nevrátil. Jejich stany, oblečení i zásoby, vše bylo nalezeno opuštěné, jako by se náhle do vzduchu vypařili. Byl jsem jeden z dobrovolníků, kteří se vydali dál po horách hledat ztracené studenty. Byli to mý spolužáci, takže věřili, že jim budu nápomocen, neboť jsem je dobře znal. Dále se mnou šli dva profesionální průzkumníci a druhý učitel. Původně jsme sem přijeli celá třída čítajíc 20 studentů, třídní učitel a doprovod na harmonizační den. Měli jsme po maturitě a chtěli jsme to s učiteli na konci roku oslavit. Pár dní zpátky by mě ani nenapadlo, že se jednoho rána zjistí, že 8 mých spolužáků a oblíbený učitel záhadně zmizeli. A už vůbec bych nevěřil, že se o pár týdnů dále vrátím na to místo, kde se to stalo. Vyšli jsme do hor časně z rána. Měli jsme na průzkum okolí jenom 2 dny, protože se blížila silná bouře a průzkumníci radili, že není vhodné v ní skejsnout. Zrovna tahle má údajně být silným blizzardem. Budeme časně vstávat a pozdě chodit spát. Vyvineme maximální úsilí, abychom alespoň zjistili, co se s těmi nebožáky stalo. Není totiž šance, že by v této zamrzlé pustině mohli přežít. Kráčeli jsme neochvějně sněhem, který zde už byl uvěžděn snowmobily horských služeb. Na místo zmizení jsme se dostali ani ne za 3 hodiny. Stany už byly ty tam. Sníh byl udusán od tlustů sněžných bod. Z tohoto místa se podle detektivů studenti rozeběhli několika různými směry. Jako kdyby je vyplašilo něco uvnitř jejich vlastního velkého stanu. Nemáme možnost vyzkoušet všechny směry. Vybereme jeden a tím se vydáme. Zavolal jeden z průzkumníků. Nikdo mu neodporoval. Věděli jsme, že času je málo. Nebyli jsme blbí. Vydali jsme se jedním směrem. A pochodovali dlouho. Velice, velice dlouho. Ale naše hledání přineslo své ovoce. Nebo tedy spíše maso. Po několika hodinách jsem totiž po něčemu klouzl. Rozplácel jsem se do sněhu, jak široký, tak dlouhý, k smíchu jednoho z průzkumníků. Učitel mi pomohl vstát a koukl dolů k mým nohám. Sehnul se a vytáhl kus látky. Látka se rozmotala a vypadl z ní zachovalý kus ohlodaného pahýlu ruky. S plesknutím spadla ruka zpět do sněhu na místo, kde bych tou dobou ještě stál, jestliže bych s vyhyknutím neodskočil stranou. I učitel a dobrodruzi udělali kvapné povážlivé kroky zpátky. Znovu náš samozvaný vůdce byl tím, kdo prolomil ono ticho. Alespoň víme, že jsme na správné stopě. Vyřkl chladně, otočil se a šel dál. Můj učitel padl k nohám a začal zvracet. Mně samotného z toho pohledu nebylo pro nic dobře. Jestliže je tu ruka po týdnech takhle zachovalá, někde dál musí být i stejně zachovalé zbytky těla. To pomyšlení mě tížilo. Jedno mi ale není jasné, řekl náhle druhý průzkumník, než se rozhodl ve spěchu doběhnout svého kolegu. Jsme na místě, kam by žádná zvěř nezašla. Tak co sem tu ruku doneslo? Jeho slova mi projela hlavou. Měl pravdu. Co za zvíře by bylo vůbec schopné otáhnout celého člověka až tak daleko? Když se teď ohlédnu nazpět, nechápu, jak jsem mohl být tak pitomý a jít dál. Ptám se sám sebe, kde jsem našel sílu pokračovat pustinou, až do soumraku a rozbít tábor kolem 11. v noci. Byl jsem bláhový. Chtěl jsem být snad hrdinou? Chtěl jsem být slavný? Dnes už nevím. Leželi jsme ve svých stanech, když jsem zaslechl jakési šustění. Někdo vylézal ze svého... Ne, počkat. Ten zvuk. To se látka trhala na kusy. Něco pomalu trhalo něčí stan. Popadl jsem baterku, otevřel stan a posvítil směrem k tomu zvuku. Stan druhého průzkumníka. Odtud ten zvuk vycházel. Ale stan byl v pořádku. Říkal jsem, ať si jdete lehnout, kurva! Otevřel stan náš samozvaný vůdce.
Rozespale se protáhl, ale když zaslechl ten zvuk, pochopil. Oba dva jsme vylezli ze svých stanů a oslovili druhého průzkumníka. Žádná odpověď. Upustil jsem baterku a otevřel jeho stan do kořán. Zvuk ustal. Kvůli tmavé noci jsem do stanu neviděl. Ustoupil jsem znovu a uchopil baterku do ruky, když tu se proti mně cosi rozletělo a já byl přitlačen k zemi. Byl jsem kompletně zmáčen teplou tekutinou. Odstrčil jsem s výkřikem hrůzy tu věc za sebe, abych se mohl podívat, co na mě ze stanu vyskočilo. Hleděl jsem do očních důlků rozsápaného druhého dobrodruha. Oblečení a kůže byly roztrženy vejpůl, jako obyčejný papír. Pod tím vším na mě zel prázdný hrudní koš. Žádné orgány. Téměř žádné maso. Náš vůdce pohotově vytáhl ze svého stanu zbraň. Ven se vybelhal i učitel. Všichni tři jsme s hrůzou sledovali, jak se sníh kolem nás začal zuřivě pohybovat. V tu samou chvíli nás bez čekání zasáhla plnou silou sněhová bouře. A my tak téměř nemohli vidět jeden na druhého. Natož abychom viděli, co je ve sněhu mezi námi. Ten bastard je pod náma! Začal vůdce řvát a střílet na hýbající se kusy sněhu. Mžiku jsem vstál na nohou, jen aby mě kus sněhu ze zadu nohy opět podkosil. Znovu ležím ve sněhu. Ten samý sníh mi náhle spoutá ruce a nohy. Znemožníc mi tak možnost útěku. Učitel byl v tu ránu nabodnut na velký rampouch, který se znenadáně vynořil ze sněhu za ním. Kolem neustále střílejícího vůdce se zvedaly duny, dokud jsem jej už nemohl zahlédnout. Kompletní duna ho posléze rozmáčkla, až se krev rozletěla do vzduchu jako gejzír. Už jsem zbýval jen já. Čekal jsem na moment, kdy budu rozčvrcen, ale ten nepřicházel. Mrznul jsem uprostřed sněhové bouře a to cokoliv, co mě drželo znehybněného, vůbec nic pár chvil nedělalo. Až po nějaké době, kdy už jsem téměř nemohl hýbat ani končetinami, mě sníh začal vtahovat. Chlad mým tělem už téměř neprohýžděl. Namísto toho jsem byl nucen sledovat, kterak se propadám do téměř chvíli pevné hmoty. Jen co mi hlava zahyla pod sníh a já se pomalu začal dusit, pocítil jsem na svém pasu tisíce jehel. Podavá bolest postupovala výš a výš. Byl jsem žrán zaživa sněhem. Tou věcí, kvůli které tak daleko nezabloudí žádné zvíře. Mívám noční můry, ve kterých jsem uvězněný ve sprše. Odtok je ucpaný a voda na mě nepřestává padat. Stoupá mi ke kotníkům, do pasu a dokonce i nad hlavu. Sprchový závěs se mění ve sklo a můj křik se po chvíli mění v kloktání. Na sklo na druhé straně se pokaždé přitiskne temná postava a pozoruje mě. Sleduje, jak umírám. Prosím jí o pomoc. Ale ta nepřichází. Polikám vodu a bezmocně se zmítám ve své skleněné rakvi. Poté se probudím. Dusím se a lapám po dechu. Vím, odkud se ta noční můra vzala. Nemusím nad tím ani přemýšlet. Ta událost se nikdy nevytratí z mého podvědomí. Bylo to v létě mých 12. narozenin, když se Hughesnovi nastěhovali naproti přes ulici. Tři lidé, z toho jedna opravdu stará žena. Byla drobná, křehká, téměř kostnatá. Řídké bílé vlasy, vybledlé modré květované šaty. Hlava jí v podstatě visela na krku a kývala se, když ji muž tlačil po provizorní rampě pro invalidní vozík do domu. Poprvé, když jsem ji spatřil, bych ani nebyl schopný říct, jestli tou dobou byla ještě naživo nebo už byla mrtvá. O několik minut později se objevila v okně v horním patře. Hleděla ven a přitom seděla na vozíku. Okno bylo přímo naproti mé ložnici a já opatrně vykoukl zpoza záclon.
Hlavu teď měla zpřímenou. Upřeně se na mě dívala. Za celou dobu nepohla hlavou ani opíť. Zatáhl jsem závěsy. Několik dní jen tak posedávala u okna. Sledovala auta, která projížděla po naší předměstské ulici. Dívala se na děti ze sousedství, které se proháněly po dvorech. Nikdy jsem v její místnosti nezahlédl někoho jiného. Vlastně jsem ji nikdy neviděl, byť se jen pohnout opět z vozíku. Každou noc jsem nervózně nahlížel škvírou v závěsech. Její silueta byla stále v okně. V domě byla zasnutá světla a ona zírala do tmy v mé ložnici. Nedokážu to popsat, ale cítil jsem, že mě pozoruje. Historky o ní se mezi mými kamarády v sousedství vyrojily docela rychle. Někteří tvrdili, že je to čarodějnice. Jiní, že je to jen panenka nebo figurína. Tvrdili, že je mrtvá. Ale já věděl, že mrtvá určitě není. Jistě, nikdy jsem ji neviděl, že by se jakkoliv pohybovala. Nikdy jsem neviděl, že by jakkoliv otočila hlavu. Ale cítil jsem, jak se její oči pohybují. A jak mě přitom zkoumají. Cítil jsem, jak mě pozoruje. Sám v ložnici uprostřed noci s pevně zataženými závěsy jsem se probouzal a třásl se. Její oči mě neustále sledovaly. Prostě jsem to věděl. Tou dobou jsem taky začal spát na podlaze. Čím níž jsem byl, tím lépe. Něco mi říkalo, že mě pak třeba nevidí, když ležím na zemi. Svým způsobem mě to uklidňovalo. Nevydržel jsem to a druhý den jsem to řekl rodičům, že mě ta stará žena naproti přes ulici děsí. Prosil jsem je, aby si promluvili s Jucnovými a požadali je, aby ji přestěhovali do pokoje bez okna nebo minimálně na druhou stranu, kde by hleděla do zahrady. Smáli se tomu. Řekli mi, ať chudinku nechám prostě v klidu dožít. Tvrdili, že se přece jen dívá na ulici, nedělá přitom nic špatného a že jí to nejspíš dělá jen šťastnější. A ona se díky tomu cítí mladší a v centru dění. To mě taky jako jen tak strčíte do pokoje bez okén, až budu stará. Smála se tomu máma. Připomeň mi, že až budu starší, mám se nastěhovat k tvojí sestře, jestli skončím na vozíku. Pokračovala. O týden později nastal u Jucnových nějaký rozruch. Z okna své ložnice jsem sledoval, jak muž vyběhl z domu a otevřel dvojité dveře své dodávky. Vběhl dovnitř a po několika minutách se znovu objevil a tlačil starou ženu na vozíku po rampě. Vypadala, že je na tom hůř než předtím. Nemohla vážit víc než 40 kilo. Hlavu měla svěšenou na stranu, opřenou o pravé rameno a její tělo se na vozíku nějakým způsobem zmítalo. Ale její oči nespouštěla je ze mě. Celou dobu mě sledovala. Muž ji zvedl a posadil do auta. Složil vozík a nacpal ho do kufru. Rychle naskočil na místo řidiče. Mladší žena se vrhla na místo spolujezdce a muž přišlápl pedál až k podlaze. Stařinka měla svou hlavu stále obrácenou směrem ke mně. Pohupovala se nahoru a dolů, jak dodávka couvala po příjezdové cestě. Prohlížel jsem si její tvář. Byla bez výrazu, bez emocí. Jazyk jí lehce visel z pravé strany úst, ale to, jak mě sledovala. Dodávce zapískali kola a celá rodina zmizela za rohem naší ulice. Rodiče se to odpoledne dozvěděli od našich sousedů. Stav staré ženy se údajně zhoršil natolik, že ji Hucnovi odvezli do pečovatelského domu. Prý se už nevrátí. Šel jsem rovnou do ložnice a podíval se na druhou stranu ulice. Usmál jsem se. Její okno bylo konečně prázdné. Druhý den se Hucnovi nevrátili. Žádná dodávka. Tu noc jsem se znovu podíval směrem k oknu té staré ženy. Nikdo tam nebyl. Žádný vozík. Ale všiml jsem si, že v jejím pokoji svítilo světlo. Vzpomínám si, jak jsem tátovi říkal, že mi to připadá divné. On jen pokrčil rameny a řekl. Musí být na nějakém časovači nebo tak něco. To mě možná trochu uklidnilo a po večeři jsem šel prostě spát. Probudil jsem se uprostřed noci. Nervózně přitom vykoukl z okna mého pokoje. Světlo v jejím pokoji stále svítilo. Najednou však zhaslo. A já se přikrčil pod okenním rámem. Pomalu jsem se zvedl
a vyhlédl v očekávání, že uvidím siluetu té drobné kostrbaté bytosti. Díval jsem se přibližně 10 minut. Štípal se přitom, jestli se mi to jen nezdá, a napínal oči. Světlo v jejím pokoji se rychle rozsvítilo a pak stejně rychle zaslo. Znovu jsem se rozhodl spát na podlaze a přitom pevně svíral polštář. Druhý den k večeru jsem měl pozdní trénink baseballu. Když jsem se vrátil domů, nikdo tady nebyl. Rodiče byli fandit na fotbalovém zápase mé mladší sestry. Šel jsem tedy do sprchy. Asi po 3 minutách sprchování jsem pocítil chlad. Horká pára nějak unikala z koupelny, což nedávalo smysl, protože jsem v koupelně dveře zavřel. Otřel jsem si šampon z očí, otočil hlavu a uslyšel jsem podivný zvuk, který mě bude ještě léta pronásledovat v nočních můrách. Kroužky, na kterých visel sprchový závěs, klouzaly směrem od sebe. Někdo závěs pomalu odhrnoval. Šampon mě pálil do očí a i přes štípání jsem za závěsem uviděl stát tmavou postavu. Dlouhé, bledé, kostnaté prsty svíraly závěs, který se pomalu odhrnoval. Instinktivně jsem ve sprše couvl a závěs se úplně otevřel. Stála tam ta stará žena. Musel se na ní dívat jen jednu, možná 2 vteřiny, ale v tu chvíli jakoby se čas okolo zastavil. I po všech těch letech vám dokážu vykreslit živou představu děsivého obrazu, který jsem měl před sebou. Rozcuchané bílé vlasy, vytřeštěné oči, kosti trčící spod napjaté kůže, úplně nahá, skvrnitá kůže, bradavice po celém těle. Groteskně se na mě usmála a já ucítil, jak se mi studené dlaždice sprchy opírají o záda a horká voda mi buší do obličeje. V druhé ruce držela stařena nůž na dopisy. Auguste, zamumlala. Auguste. Proskočil jsem kolem ní a srazil její drobné tělo na podlahu. Seběhl jsem po schodech dolů. V nastálé panice jsem dokonce zapomněl, že jsem úplně nahý. Vrhl jsem se ke koši na prádlo dole v prádelně, kde jsem v rychlosti ukořistil staré trenýrky, čímž jsem samotný koš na prádlo poslal k zemi. Běžel jsem ulicí až na její samotný konec a skončil u kamaráda. Když přijela policie, našla starou ženu zhroucenou u nás v koupelně. Sprcha byla stále puštěná. Policisté na mě byli moc milí. Řekl jsem jim, co mi řekla stařena. August. Zeptal jsem se, jestli ví, co by to mohlo znamenat. Víš, u nás na Slovensku je august váš srpen. Třeba toto paní vzpomínala. No a o chvíli srpen bude. Poté druhý policista pokračoval. Její mysl mohla být jen pomatená. Starým lidem už to tolik nemyslí. Nemusí si ani uvědomovat, co dělají. Tohle vysvětlení mi prozatím muselo stačit. Hughesnovi se do naší ulice vrátili už jen pro své věci společně se stěhovacím autem. Za pár dní se tu objevila cedule na prodej. Máma mi řekla, že se prostě nedokázali podívat lidem do očí za to, co se stalo. Stařenku, mužovu matku, prý odvezli do pečovatelského domova, kde si na severu. Ženě se údajně nějak podařilo z domova utéct a chytit autobus zpátky do našeho města. Nedávalo to ale ani trochu smysl. Byla tak stará, tak křehká, tak bezmocná. Ty týdny, co v tom domě žila, se prý sotva hýbala. Jak se jí tedy podařilo urazit stovky kilometrů autobusem a ke všemu bez vozíku? Každopádně, asi si dokážete představit, co to se mnou udělalo. Nesprchoval jsem se celých 21 let. Chodil jsem se koupat, což asi není takový rozdíl. Pořád je to vana a zahrnuje to horkou mýdlovou vodu. Ale sprcha se zataženým závěsem. Dodnes je to má noční můra. Myšlenky v ní vás pohltí. A možná se na chvíli cítíte naprosto bezpečně. Na pár minut jste sami. Schovaní před světem. Je to vaše osobní mlhavé království. No a právě proto je sprcha tak nebezpečná. Jste v ní uzavření. Zranitelní. Nazí. Snažil jsem se o tom mluvit s lidmi.
se svými rodiči, dokonce i s psychiatrem. Ale hlavně jsem se tu událost snažil zatlačit hluboko do míst, kde už bych ji nemohl najít. O dětství jsem o tom s nikým nemluvil. Život šel tak nějak dál. Před několika měsíci ve mně něco cvaklo. Pocítil jsem nutkání tu událost znovu blíž prozkoumat. Bylo to, jako by mi hlas v hlavě říkal, abych to udělal. Moje hlava to chtěla nějakým způsobem uzavřít. Jednou takhle večer jsem strávil hodiny na internetu a snažil se dohledat jakékoliv informace o Hughesnových a o té staré ženě. Nakonec jsem našel, co jsem hledal. Nekrolog té staré ženy. Zemřela před 14 lety. Nekrologová fotografie byla černobílá fotka z doby, kdy byla ještě mladá. Byla to fotka jí a jejího zesnulého manžela ve svatební den. Jmenoval se August a vypadal přesně jako já. Zavřel jsem prohlížeč a přibližně 10 minut zíral na plochu počítače. Konečně mi to dávalo větší smysl, proč mi tehdy říkala Auguste. Proč byla posedlá tím, že mě neustále sledovala. Možná jen psala dopisy svému manželovi a proto tu noc svírala v ruce nůž na dopisy. Na malý okamžik jsem se cítil o něco lépe. Zlato, je všechno v pořádku? Zeptala se mě má žena. Myslím, že ano. Odpověděl jsem. Ten večer jsem se poprvé po letech osprchoval. Ani jsem hystericky nevyskočil, když se příčky závěsu přetáhly přes sprchovou tyč a dovnitř vešla moje žena. Ale když mě objímala, pod horkou tekoucí vodou, jedna otázka se mi neustále přehrávala v mysli. Jak to, že ta mladá žena na svatební fotografii vypadá přesně jako moje manželka?